Manžel Malinovský. Smluvní strany se rozhodly rozmístit jadernou munici i na území Československé republiky, k čemu se dohodly vytvořit na konci prvního pololetí tři objekty. To je jednoduchý předmět díla. Když to vezmete. Jsme se prostě rozhodli a jako prdeli. Dělá to ještě není rozhodli, to je dohoda. Mandy, stop! Všichni se jak jednoduchým způsobem rozhodli o rozmístění, jo, jako rozhodně to tak, přece jako to není možný, to je jenom dohodou, jo. A to nejsou ještě napsaný ti strany. Stačilo to, no, by měli papír, ne? To je dole, je to je teď každý přepůtá, na to rozhodnutí. Ale hromadě odjistit ještě, pokračně systém, to znamená to vypravdě. Já mě řeknu, pojďte sem, tady je takovej náš ústřední bod. Tady se může ještě kouřit. Jo, tady se může kouřit a pojďte, pokud máte cokoliv na focení, tak to fojďte, ať to... Můžeme, jo. No jasně, ať to... My to teda děláme, ale chtěli jsme se zeptat. Ať to lidi ví, co bylo připraven na lidi, že jo, protože moc těch informací není, jo. Takže já vás teda... Jménem nadace Železná opona vítám. Je to teda díky vynikajícímu vztahu a kontaktu s Honzou Smigmátorem, který nám tady udělal první koncert ve jaderném depotu ve skladu jaderné munice obecně. Na světě to byl první koncert. Udělal dva dokonce. Při tom prvním tam bylo asi 250 lidí a bylo to tak dojemné, že mnozí skutečně zaplakali. Protože byl to prostě originál. A potom ještě pozval Felixe Slováčka, takže máme nahranu jak Felix dole, kde byly předtím jaderné hlavice, tak jak tam ještě dudlal do těch jeho nástrojů a přístrojů. Takže moc pěkný. Takže pozdravujte Honzu teda. A Katku taky samozřejmě. Jinak pro vaši informaci, nadace Železná opona byla založená v roce 1994, byl to jeden z prvních neziskových subjektů v Československu. Vzniklo to z idei triatlonu přes železnou oponu. Dlouhá léta jsem dělal tehdy takzvané železné muže. A vymysleli jsme s mladým Juanem Antoniem Samarančem, nebo jeho táta byl šéf Mezinárodního olympijského výboru, že ještě za socíku uděláme v 89. přeshraniční triatlon, kde start bude v NSR. A cíl bude v Československu, že to bude jaksi zbližování světa. No a oni nám železnou oponu rozbourali, že jo, takže ten závod se uskutečnil v roce 91, ale přesto to byl takový symbol svobody, zúčastnilo se 150 lidí z celého světa, vyhrál to Martin Rydlo, jehož otec, jehož strýc utíkal přes železnou oponu, oni ho chytli a zemřel ve vězení, jo. Takže to byla opět obrovská symbolika. No a mě potom napadlo, že bych chtělo udělat něco, co by důstojným způsobem připomnělo dobu minulou a nechalo vzkaz budoucím generacím, aby to, co si prožili naši dědové, že jo. Děda byl, musel nastoupit za císaře pána, když mu bylo 18 let. Co si prožili naši otcové v nějaké podobě a co jsme si prožili my, tak aby to byl vzkaz budoucím generacím, aby se ta hloupost minulého století již nikdy neopakovala. Jo. Když začnu úplně tím nejhorším, ale je to objektivní pravda, zamyslete se nad tím, nemusíte se mnou souhlasit. Lidstvo je nepoučitelné, tohle je toho důsledek. Nepoučili jsme se z první světové války, která jenom o chlup neskončila světovou katastrofou. A jak vidíte, moc zásadního se nestalo, protože největší zbrojní rozpočty v historii planety nebyly v době, kdy dva takzvané ideologické systémy byly do sebe zakousí, ale jsou teď. Suverénně největší zbrojní rozpočty. Klíčovou otázkou zní i pro naše malé město, 10-milionové město ve středu Evropy, ať mě někdo řekne, pro boha, kdo je ten nepřítel. Předtím byl jasně definovaný. Komunisti měli imperialismus, že jo? Kapitalisti měli komunismus. To byla jejich hra. Ve skutečnosti šlo podle mýho názoru jenom o jednu jedinou věc. Kdo bude vládnout světu a kdo bude ovládat zdroje.
dovládne zdrojům, vládne světu. Ideologie byla naprosto nepodstatná záležitost, to bylo jenom hrátky pro nás, abychom tomu druhé věřili. Takže jsem začal tím nejtěžším kalibrem, nemusíte se mnou souhlasit. A teď se budeme věnovat tomu, co tady uvidíte. Jo. Vedle toho, že máme tohleto, to je světový unikát, je to skutečně jediný sklad jaderné munice na světě, který je otevřen veřejnosti. Zbytek, kterých bylo ve východní Evropě, v bývalém takzvaném východním bloku, bylo těchto lokalit 12. Každá ta lokalita je dublovaná. Tohle je objekt 10B, tamhle naproti je objekt 10A. Čili dohromady bylo 24 depotů. V každém tom depotu se nechalo teoreticky uskladnit mezi 60 až 80 kusy jaderné munice v obecném smyslu názvosloví. To znamená, že tam byly jaden granáty, byly tam hlavice pro rakety a tamhle naproti byly i klasický gravitační podvěsný pádový bomby, které se používaly pro letadla. Takže dohromady 24 depotů, z toho se zachránil jenom jediný na světě. A to je tenhle. Je to doložitelné, byli tady zpravodajští důstojníci z Velké Británie, za 8 let provozu přijeli autobusem. Potvrdili, že pouze u nich ve Velké Británii je malej sklad jaderné munice, který sloužil pro ponorky. Britové mají jaden ponorky, tenže je otevřený veřejnosti, ale říkali, to se vůbec nedá srovnat s tím, co bylo tady a na jaké úrovni tohle bylo postaveno. Takže je to potvrzen. Mimo jiné, když už jsem tady narazil, kdo tady byl, byli tady lidi prakticky z celého světa. Od Nového Zélandu, přes mexickou televizi, měli jsme výstavu v OSN, z těch vyhlasných světových osobností byl tady bývalý šéf Los Alamoských laboratoří Robert Kelly, který se osobně znal s bývalým vědcem, on už zemřel, profesor Edward Teller, který pro Ameriku udělal vodíkovou bombu. Bylo známé jméno Teller. Jeho syn žije ve Vídni. Je to novinář, slibuje, že se sem přijede podívat. Další osobnost světového kalibru byl Francis Gary Powers. To byl jeho syn. Gary Powers, jeho otec, byl v roce 1960, 1. května, sestřelený s letadlem U-2 nad Sverdlovskem. To byla známá kauza v době studené války. Jak jeho syn tu byl, mimo jiné tamhle dal uznání atomovému muzeu, má podobný muzeum studené války, má ve Washingtonu. Z našich osobností tady byl premiér Andrej Babiš, byl tady minister zahraničních věcí Petříček, premiér Sobotka, prostě kde kdo, řekněte, jaký minut byl tady, nebo je zajímavých osobností. Zeman, ano, byla tady paní Zemanová se svým doprovodem. Dole, myslím, že dokonce i fotografie, máme to dokumentovat, a samozřejmě pan prezident o to osobně projevil zájem. Takže jsem přijela ochranka pana prezidenta. Bohužel dolů se musí po 14 schodech, které jsou klopeny na druhou stranu. Takže ochranka rozhodla, že ne, je to prostě nevětě špatný. Nebylo by důstojný, my jsme říkali, dobře, tak pro lidi na ten moment pomoct prezidentovi, pomůžete dolů. Oni to zavrali, takže ten tady nebyl. Teď jste tady vy ještě. Takže teďka už přímo k tomu ještě jenom dokončím, že z toho světového tisku to byl taky skutečně kdekdo od americký UPI přes všechny naše televize, Seznam a tak dále. Nevím, Tokio Shimbun tady bylo. Napsali tady o tom nějaký článek, 20 milionů výtisků každý den. Ten článek bychom se taky rádi někdy přečetli. No a vedle tohoto světového unikátu provozujeme Muzeum železné opony v Rozvadově, tady po vaší pravé ruce. Tam je asi 1000 exponátů, co jsme sebrali dohromady. Mimo jiné upozorním na něco, co nemůžete opravdu nikde na světě vidět, než pouze kousek od Washingtonu, kde sídlí nejobávanější americká zpravodajská služba. Spojené státy mají 17 zpravodajských služeb, nejznámější je CIA, ale není nejdůležitější je NSA, National Security Agency. Když jsme tam byli jako jediný z východního bloku, a upozorňuju,
překvapení, obrovskému překvapení bývalého šéfa, tak nás tam pozval, ukázali nám tam pár zajímavých věcí a řekli nám, že mají schopnost odposlouchávat jakoukoliv komunikaci na planetě. A když jsem mu říkal, pane generále, a děláte to, a on se usmál, říkal, to víte, že ne. Takže to můžete vidět z fotografie přímo z NSA, to vidíte tady. Mimo jiné, tam jsem se poprvé dozvěděl, jak vypadala horká linka mezi Washingtonem a mezi Moskvou. Všichni jsme si mysleli, že to byl červený telefon, který zvednul americký prezident a zavolal Leonidovi. To vůbec nebyla pravda, to byl východoněmecký dálnopis přesně stejného typu a u každého dálnopisu sloužilo 5 špičkově prověřených lidí. Na obou stranách služba trvala 24 hodin po kubánské krizi, co to bylo zřízené, to nikdy nebylo přerušené. Mimo jiné jsme se tam potkali s generálem z CIA, ten se jmenoval Mike Ennis, máme tam s ním fotografii, a ten mě říkal, že u toho sloužil 3 roky. Já jsem říkal, jak to probíhal. Já říkal, že bylo jednoduchý. Někdy nebylo měsíc, do čeho píchnout, prostě žádný krize nebyly. A někdy během týdne 5krát. Jo. Ale řekl strašnou zajímavost, že Sověti vymysleli systém, který oni nikdy neodhalili, jak to dělali, na pomezí telepatie a nějakých novodobých komunikačních metod, že byli schopni odposlouchávat to, co si říkali ty lidi kolem té horké linky. Ne, co říkal prezident, to bylo oficiálně to, ale to, co si říkali kolem, že to nikdy neodhalili, jakým způsobem to bylo dělali. Takže tam můžete vidět obrázky tam odsud. No. Tak to je to a teďka už tady k tomu, co uvidíte. Jinak, když vás napadne jakýkoliv dotaz, tak se samozřejmě ptejte, že jo. Pokud ho budu vědět, rád vám odpovím. Já se ještě zeptám k tomu předchozí 24 nebo kolik, že jich bylo v tom východním bloku. Ty jsou zlikvidovaný? 12 lokalit bylo, každá lokalita měla double, čili 24. No. Všechny jsou buď rozkradeny nebo vyhozeny do vzduchu. Z toho tenhle přežil jenom proto, že tady po revoluci, když se dělalo Československo 92-93, tak tady bylo uskladněno asi 800 tun peněz. Jo, ty peníze si museli stáhnout do oběhu. Tak to jsem navozili nákladňákama. Uvidíte obrázky dole. A potom, krátce potom, tady byly uskladněny, a o tom ví taky málo kdo, vojáci Wehrmachtu, který v době války zahynuli na území Československa, byly 4000 rakviček. Byly to takový prostě rakvičky, to tady byly několik let a díky tomu to zřejmě jedin přežilo. Takže je to skutečně jediný na světě. V Polsku je tenhle se uchoval taky, ale je součást věznice, ne že by tam věznili někoho, ale ten areál jako tady těch 150 hektarů, tak tam jste udělali věznici. Takže tak. Prosím? Toto je 150 hektarů. 150 hektarů je tady kolem dokola obehnan. Tenhle spodek má tadyhle domů, ještě to kousek, to má polovinu. Jinak to bylo nejstřeženější, nejutajovanější prostor v bývalém Československu. Byly tady 4 takzvaný ty chráněny, jak se tomu říká vojensky. Újezdy. Ne. O tom mluvíme nějaký speciální název. Prostě 4 obranvaly a tady v tom posledním, kde tamhle vidíte kulometné hnízdo, těch tady je tady asi 20 kolem, tak tady se střílelo bez vyzvání, jsem prostě nikdo nesměl. Tam ještě upozorňovali vepředu, který střílili bez vyzvání. Měli jsme tu nadzvukový piloty z Líní, tady vedle Plzně bylo obrovský letiště nejblíž s propadeným imperialistům, že jo, měli kousek na ně 6 minut, tak ty tady byli ty nadzvukový piloti a potvrdili, že tady byla bezletová zóna. Čili tady se střelili kohokoliv, kdo by se tady nad těma objektama objevil a říkal, že o tom všichni věděli, si to nikdo z nich vůbec nedovolil. Ani na to pomyslet, že by tady proletěli. A ta silnice, co jsme přijeli, ta byla v provozu? Ta byla v provozu, tak jak ji vidíte. Tady se stalo, máme svědeckou výpověď, že přišel jeden pán a ten říkal, že ho tady zatkli v době socíku, že jel s malým dvouletým klukem a nahoře, jak jste přijeli, jak byste zaparkovali, tak kousek naproti hned v lese je cesta. A tady byl zákaz zastavení, to bylo všechno, jo? Jenom zákaz zastavení. Nikdo nevěděl proč. No, on tam zajel do lesa a kluk se chtěl vyčudat. Říkal, jak jsem otevřel dveře, vzal jsem malýho
No a malýho jsem musel pustit, protože jsem měl ruce v medvědu, hned jsem byl zatčený. To do 30 vteřin jsem byl normálně medvěd. Takže se to samozřejmě vysvětlilo, no, ale bylo to přísně střežené tady. A můžu se zeptat, to atomuzeum je teď zavřený, jo? Nebo jak to, jako ono to prej bylo otevřený, jsem slyšela, nebo už není, nebo... Kladete správný dotaz přímo na komoru, jste mě teďka. Já se omlouvám, já jenom o tom nic nevím. Ale ten nadace železná opona, já jsem ji založil, já ji financuju, těch 26 let. A v roce 2012 jsme podepsali smlouvu výpůjce s ministerstvem obrany. S tím, že tady bylo na zahájení 2,5 tisíce lidí a pan náměstek ministra slíbil, že v případě, to bylo v roce, že vás přerušil. 2012. Jo, pardon. 2012, 8 let. Jo. Mm-hmm. Ta smlouva ze zákona nemůže být déle než těch 8 let. No a tady bylo slíbeno, že pokud tady vybudujeme a udržíme to muzeum, takže nebude síla, která by to nadaci jako neziskové organizaci nevěnovala, protože to je obrovský vzdělávací centrum a obrovský varování budoucích generací a tak dále. No závěr byl, že krátce po tomto věhlasném projevu to bylo profesionálně vykraden. Vrata všechny byly otevřený, upozorňuji, že na to musíte mít speciální klíče. Dole byla expozice rozházená za 104 600 korun ukradený Versailles, který jsme dělali, když jsme to tam připravovali. To ani nebylo podstatné. Bylo to varování, byly otevřeny všechny vchody, byly otevřeny i ty ponorkové vstupy, kde kudy se chodilo, to jsou speciální dveře do toho. Přesně tak. Policie řekla, že nic nevyšetří, ministerstvo obrany řeklo, je to vaše dělo, máte to v půjčce, takže se starejte. Přestříhali všechny dráty, které tam byly, takže jenom oprava 100 000 korun. Tak to byl jeden akt. Krátce na to, když jsme to teda znovu zprovoznili, začali jsme jezdit školy, gymnázie a tak dále, tak nás zakázali jezdit tou cestou, kde jste stáli před těma vratama, to je asfaltová cesta sem, tady autobus neprojede. Takže ukáže na mapě, to je jako tím lesem. No. Takže to bylo další věc, potom, když už se nevědělo kudy kam, tak odpojili elektriku převodem na úřad pro zastupování státu, že se změnil majitel. Stát byl pořád stejný, jenom jiný úřad, a odpojili elektriku, takže postuda, protože měli sem přijet ze Slovenska autobusy a tak dále. Další drobnosti, prostě závěr byl ten, že jedině nadace to nemůže získat bezúplatným převodem ve veřejném zájmu. Ačkoliv je tohle školní příklad veřejného zájmu. To je jenom pro historii, jenom pro lidi, jenom pro děti. Nemůžete tady na tom nic vydělat. A pokud někdo říká, že ano, ať mi řekne jak, jestli na vstupný, tak to je úplně trapn. Stálo to 3,5 milionu korun v účetní hodnotě. Tisíců odpracovaných hodin tady na údržbě toho areálu, vždycky, když to někdo poškodil. No takže na konci udělali úřad pro zastupování státu, který je vlastní, tak udělal posudek na 2 miliony 100 tisíc korun. Když jsem řekl, že za poslední 3 roky, to je doložitelné, za poslední 3 roky stát prodal několik set bungrů v celkové ceně 2,2 milionu. A za tohle to chtějí potom, co jsme to udrželi a nenechali rozkrást jako ty ostatní, tak chtějí další 2 miliony. Kdyby se to všechno započítalo. Prostě závěr, když to zjednoduším, jo, teď neberte, teď jsem samozřejmě plný emocí, že závěr byl, že nebýt nadace, bylo to rozkraden, zničen jako všechny ostatní, jsou po celém východním bloku, když jsme to udrželi, tak ještě chce stát peníze, veřejný zájem, jakýkoliv argument jsme řekli, že sem jezdí lidi z celého světa, že to slouží školním, blablabla, nic je nezajímá, chtěli jenom peníze. Takže jsem se nakonec rozhodl jako ekonomický idiot, že jim ty 2 miliony ještě dám. A úplný závěr je... Jako chtěl jste o tom jednat, jo? Že to, já jsem podepsal kupní smlouvu. Já jsem podepsal kupní smlouvu na 2 miliony korun. Termín byl 31.8. Takže je to úplně živý. Teď? 2020? Teď. To je to zavřejmě. Takže tu kupní smlouvu jsem podepsal na ty 2 miliony 100 tisíc korun a ze zákona se k tomu musí vyjádřit ministerstvo životního prostředí. Musí k tomu dát takzvanou schvalovací doložku, který logicky všichni předpokládáme, že se budou vyjadřit, jestli tady lezou pavouci, jsou tady ještěrky a vadí to broukům, že jo? Že to tady 60 let byly jaderné lavice. Tak. Takže ty se vůbec nevyjádřili k tomu, vyjádřili se pouze k ceně a dali nesouhlas.
Takže v tomto okamžiku to musí být zavřený do vyjasnění státu. Chápete to? Já to nechápu. Je to zralý teďka. Jak to, že to nechápete? První. Já to chápu. Samozřejmě. Jste úplně první. Pokud ani být, před závěrečné kontakty, měl být for. Který jasně, teď jsem seděl s panem senátorem právě před váma, naštěvalo to všechny i zahraničí, tak pak už to jde do televize a pak už je mi to jedno. Pak ať už si to rozkradu, nebo ať si s tím udělat. Vy jste mnohodobý hrdina, to mi to no, napadlo. Ne, protože tolik, co vy do toho vkládáte, tak to puste do světa, máte známé, jako Už je závěr, no. To jinak nejde, no. Ať se o tom napíše kniha od začátku. Že on se obrátil na Brabce, který je za ANO. Brabec. A to je možná trošku politická hra Babiše, že jo, něco s tím. Ale Babiš, hejte, tomu jsme napsali a Babiš souhlasil s bezúplatným převodem, protože ten tady byl a říkal, to je obrovský tohle. Rozumíte? Jenom, že v tom systému, té hierarchii toho řízení státu, to vám nebudu říkat. Nebudu kde všechno čeká, že jo. Slova, nikdo nechce nic rozhodnout, rozumíte. Byl tady generál Petr Pavel, budoucí kandidát na prezidenta, že jo. Byli jsme u něj i v NATO v Bruselu. Nejvyšší vojenský představitel NATO svého času. Normální člověk. 3,5 hodiny tady byl, chodil tady, když bylo vypnutý od státu, byla vypnutá elektrika, tak tady chodil s čelovkou, obrázky samozřejmě máme. Já mu stručně říkal ty překážky, který za svý peníze ve svém volném času nula dotací od státu, upozornil. Tak jako jsme tady prošli. A on mě říkal, hlejte, já vám řeknu, kdybych to měl někomu vysvětlovat v zahraničí, tak to vůbec nikdo nepochopí. A napsal tam do té kroniky, že samozřejmě to maximálně podporuje a že to je úplně otřesné, co se tady děje. Takže... No, hlavně se někdo bojí. No. Může no. Ještě v dnešní době být, že to je nějaký tlak ještě z Ruska? Jasně. Já si to myslím úplně 100%. Já vám to řeknu. Máte to je nebezpečný, dotaz. No. To mě napadlo, to je Byl jsem dokonce i na ruské ambasádě. Někoho... Dal jsem se speciálně na to. Vojenský ataše sem přijede, říkal, nás to nezajímá. To už je historie, pro nás už je to pryč. Přijedu vám sem, udělám tady povídání pro lidi. Jenom jednu věc bych vás prosil, když sem přijedete, nechci politické dotazy. Můžete se ptát na historii těch bundů, cokoliv. Nechci politiku. Takže Rusové ne. Byli tady Američani, a tam je to trošku komplikovanější. Protože byly zřejmě na nejvyšší úrovni udělány nějaké dohody, že některé věci se nebudou otevírat. Tohle evidentně uniklo, když tady měli ty vojáky Wehrmachtu, že jo, a my jsme to potom udrželi. Takže podle mýho názoru jsou to naši lidi. To naši lidi, jsou to lidi, kteří nepřejou historii, kteří nechtějí, aby se některé věci odhalovaly, ale státní nebo vrcholový zájem ne, protože je to starý krám, je to 60 let starý. Ty procesy skladování jaderné munice jsou samozřejmě stejný, to se nezmění. Ten princip jaderných zbraní je pořád stejný, akorát se mění nějaká filozofie, že ty zbraně se zefektivňují. Takže není to tak. Je tady úzká skupina lidí v České republice, který tomu ze zásady nepřejou, jsou relativně mocný, ale nevím, kdo to je. Nevím. Jinak to vůbec nedává smysl, že jo. Jinak to nedává smysl, to by mělo být vzdělávací centrum. Že jo, to je evropského významu takováhle záležitost. Tohle bych zbořil, tady bych udělal mírové využití atomové energie, který pokud je správně aplikováno, tak umí skutečně konat zázraky. To jsou ty různé ozařování atd. To umí konat zázraky, dřevěnou krásnou budovu, náš vojenské centrum, jako je to všude ve světě, a dole by byly vojenské aplikace jaderné energie, který jsou naprosto děsivý, to uvidíte dole. Takže takovýhle projekt opravdu nikdo na světě nemá, jo. Já jsem byl kdysi v Los Alamos, tam vám, ano, vám ukážou, kde se vyráběly, kde se dávaly dohromady kritická množství, kde se vlastně připravovala atomová bomba. Ale že by ta myšlenka byla, že mírové využití je geniální věc pro lidi a vojenská aplikace je to nejhorší, co si lidstvo mohlo, to tam nikde nevidíte. Takže tak. Pojďte už na to. Nějaký dotaz? Já už teď vám musím zatleskat. No, děkuji. Já jsem raz po zádech. No. Vidíte, používáme nejmodernější audiovizuální pomůcky. Abyste věděli. Tak to je,
to jsou ty tři lokality v bývalém Československu. Tohle bylo Bílině u Teplic, tohle bylo v Ralsku nahoře na severu. Všechno rozkraden, zlikvidovan. Ukradli 6,5 tunový dveře. Já vím, že se spletli. To jsou, tam jsou pancéřové platy na začátku a na konci a mezi tím je dali z různých svědeckých výpovědí. Sloužili pro rakety Luna, Točka a Skáč. Všechno to byly operační a operačně taktický jeden zbraně. Jejich dostřel byl Frankfurt, Norimberg, Mnichov. A to nedopálilo. Nikdy na území Československa nebyly rakety středního doletu, které měly dostřel 5000 km, protože z Ukrajiny by dostřelili do Španělska a do Velké Británie. Takže to nedávalo smysl. A interkontinentální rakety, uvidíte dole obrázky, které měly dolet 15 000 km a destrukční schopnost, sovětská raketa SS-18 měla 300 000 km čtverečních, vyřadila z území. Měla 10 termovodíkových hlavic, které se rozprskly, tak ty nikdy samozřejmě na území Československa nebyly. Všechny, které byly vně Sovětského svazu, tyhle depoty, byly 100% pod kontrolou speciálního útvaru sovětské armády, který se jmenoval UMUR 12. Glavné upravení ministerstva obrany SSSR, co pamatuju, jsem si to načet. Ten útvar funguje do dneška v Rusku a má pod správou nejenom vojenské aplikace, ale i mírové využití jaderné energie. Takže tady jsme potom udělali v těch jednotlivých kojích výstavu a pak je tady ta technická a technologická část, tam je náhradní diesel agregát 60 kW vodní hospodářství, je tam heliový hospodářství, vakuová pumpa a takovýhle věci pro údržbu vlastně jaderných hlavic. A ty rakety byly kde rozmístěny? To byly jen hlavice, že jo? Právně. Rakety byly rozmístěny v několika útvarech po celém Československu. Nejblíž tady byl v Rokycanech, kde byly rakety Skat. Smysl, proč se dělaly tyhle ty depoty na území Československa, bylo, že v případě, nedej bože, zahájení jaderné války, tak potřebovali mít nasazen hlavice na raketách během 2 hodin 20 minut. Dřív by to dopravovali helikoptérama do našich útvarů, který byli schopni střílet jaderné zbraně za 24 hodin. Takže 2 hodiny 20 minut. A tady cvičili, tady vytáhli odsud, cvičili s cvičnými hlavicema, hlavici a jeli na takzvané místo styku. To s erotikou nemá nic společného. To místo styku bylo tady jedno u Padrických rybníků a jedno tady u Borovna. Tam přivezli raketu z Rokycan, tady odsaď hlavici, sesadili dohromady. Ten okamžik se to stávalo jadernou zbraní. A střílelo by to někde tady od těch rybníků? Střílelo by to, měli palposty, no, tady na území západních Čech bylo několik desítek palpostů, kam by to odvezli a pálili by to přes Šumavu na zpropadené. Na těch tahačích. Přesně tak. Nikdy v Československu sila pro rakety nebyly. Všechno to bylo mobilní, jo. Ty rakety skladly 6 metrů dlouhé. A teda český voják nepřišel vůbec? Ne. Jsem se v okamžiku, kdy to předali 21. srpna 1968 vojenské stavby, vybudovali to za 170 milionů, to předali sovětskému speciálnímu útvaru, tak jsem československý voják nevkročil. Nikoho jsem nepustil. Pustili nahoru, do těch kasáren, tam bylo 170 vojáků specnac, který to střežili, ale jsem dolů nikoho nepustili. Jsem směl jenom dvě specializované skupiny po 4 lidech, to byli inženýři věci, kteří udržovali tu jadernou hlavici v bojové pohotovosti, protože jak to plutonium, tak i ten uran, on to prostě stárne, neutronový zdroj, ono to stárne, takže furt se to musí udržovat a po určité době to odvezli do Ruska nebo Sovětského svazu tehdy a tam to opět oživovali. Takže to byl proces, svým způsobem je to vůbec nebezpečné. A vozili to jak z toho Ruska, vlakem? Vlakem, ani to nemáme. Byli tady Němci, přijel autobus Němců, ty se na to ptali taky. My jsme říkali, že zřejmě vlakem nebo letadlem, no a druhý den přišel, znáte Němce, perfektní, přišly fotografie. To byly regulérní vagony, uvnitř byly lednička, že jo? Ledničky nebo chlazen vagony, ale z vnějšku jste nepoznal, že to je nějaký vagon, kdyby se vozil jeden v braně. Takže to nám dali, no tady se to vyskladnilo,
sem přijeli, nacouvali, dali to na tyhle ty vozejky dole, co byly, zakryli to, odvezli to dovnitř. Utáli. No tady vidíte, tohle to jsou termovozy, to jsou jediné obrázky, to je z ruského serveru, to je tam nahoře, tady jsou garáže. V těch termovozech to převážely tady jaderná hlavice, to plutonium i uran a neutronový zdroje se musí udržovat v určité teplotě, aby to bouchalo. Že ono, to normálně by to nebouchlo. Taky, když uvidíte z tehdejší doby, dneska už jo, dneska už to umí, tak vzali raketu a když tam dávali tu hlavici jadernou na to, tak ji měli v plášti a ten plášť přes elektriku, akumulátory a přes to ohřívali. Museli to udržovat v určité teplotě. Samý bylo tady dole. No takže to jsou jedin obrázky tady z hora. No a tohle je poslední informace tady nahoře. V roce 64 byli dva prezidenti, kteří nechtěli Sověty na našem území. Paradoxně to byl Gottwald, který po druhé světové válce, kde jednoznačně tíha osvobození Československa byla na sovětské armádě, řekl, když mu Stalin nabízel, že mu tady pomůže s vojskama, tak řekl, že ne, že si stačíme sami. A druhý byl Novotný. Novotný je tady taky nechtěl. Jenomže Sověti tady chtěli mít právě jeden zbraně a jeden z důvodů, a možná nejpádnější důvod, proč v roce 68 jsem vstoupili, protože chtěli tady mít prostě sklady jaderné munice. V roce 64 podepsali smlouvu, Lomský a Malinovský, a v roce 68 to vojenské stavby předali. Nikdy tu nebyly skupina středních vojsk, kteří přijeli na těch tancích, ty byly, to vůbec nemělo cvičení, to byl speciální útvar, který byl pod správou přímo Moskvy. Takže tady nahoře vše, pojďte dům, je tam zima, takhle jste dobře oblečený. Tam jsou všechny nutnou cenu. Velice potřebují mít určitou vlhkost, přesnou a určitou teplotu mezi 15 a 18 stupňů Celsia. Ono by jim to dole měli radiátory a vzývali to. Čistě o kulturnový dřeze, to je ty věci gravitací. No pojďte ráno, pojďte tady. Měli jsme výstavu v OSN, to bylo 4000 lidí, který od světa, který se radili. Tady vidíte lidi, kteří tady byli, jo, já jenom na mátkou, tamhle. Franciska Rejpalovic, Karla Šlechtová, jo. A pro pan profesor to doktor věc studoval kumulovaní pana Richela Ndaua, největší hvězda po Albertovi Rammsteinovi. Andrej Babiš, Ivana Zemanová, z Německa, z Nového Zélandu, pravá ruka Michaila Gorbačova, tadyhle Andrej Gračev, osobní přítel Michaila Gorbačova, úžasný vzkaz napsal do kroniky, že třeba to udržet jako varování blbosti minulého století. Jo. Z Německa, z Ruska, z Brazílie, brazilská armáda, všichni vojenští přidělenci tady byli, kteří jsou v České republice, Saudské Arábie tady byli. Hollywood tu filmoval, školy, gymnázia, tady je naproti, dopad tam je, to je zajímavé. No, všichni Hollywood, no, v roce... Brno okolí, ano. Saudská Arábie, to bylo zajímavé, že jo. S Hirošimi jsme tu měli delegaci, samozřejmě. Takže, jo, vy jste... Pro... Ano, pan Ratkovský tu byl. Byl tu pan kardinál Duka. Byl... Tady je Duka, ano, vidíte, ano. Byl tady i s třema biskupama, takže mi to bylo požehnal tomu. Říkal, nikdy jsem si představoval, že to je takhle hrozný. Jsem řekl, pane kardinále, tohle, to jsou krátký pro malé děti. To, co je hrozný, je to, co oni mají dneska. Takhle. O. Takže pak se rozloučil s pánem. Tady, jak jsem říkal, vaší levy je více těžká, tak když tu byli uchodněn ty vojáci ve Vlasku, tak si přijeli do vojenu s potom, jim si vyzvednou a pohřběli je někde u Chebu. Ono to nebá
Tadyhle jsme našli třeba, když tady byly děti, že jo, vojáci měli dětičky, tak tady jsme našli, s čím si hráli sovětské dětičky. Tady na druhé straně toto máte zase, nadace měla svého času velmi dobré kontakty na předsedu Evropského parlamentu Jerzyho Buzka, takže ten napsal nějaký podporující dopisy pro český úředníky. Nic nefunguje, jedině peníze. Nechci říct peníze pokyn, to vůbec neexistuje. A tohle je ta moje idea, kdyby se to povedlo. Tady by bylo to návštěvnický centrum výrové užití atomové energie, přednáškový sál a prostředky by se šlo sem domů. Takové to vozili, tady to vidíte v těch kontejnerech a tady bylo uskleněné těch 800 tun peněz. Nalezli to sem. Byl tu svědek, a to jsme se museli zasmát, protože on říkal, že to přivezli tamhle, to otevřeli, ty dveře té stejné druhé straně, vyházeli tam pytle s miliardama, no a ne, to byl strašný tady. No takže, a odjeli, ne. On říkal, tak jsem domněn, že teda jsem tady nemohl být u toho. Jsme šli nahoru domněn, že teda někdo to přijde strážit. Přijeli jsme druhý den, vůbec nikdo tady nebyl. Tady byly miliardy, leželi v tom. Dobrý, helejte, dobrý systém. Pojďte dál opatrně. Vždycky jsou kolpeny na druhou stranu. Možná bude existovat nějaký video, já možná si to postavím. Myslím, že mu možná něco. Myslím, že je tady 8 stupňů, 80% vlhkost. Tady jenom bombonek, já mám pokušet, jak funguje atomová bomba. Tady se podívejte, byla na Zemanová, tady byla. Tady je vrůh generála Pekna. Tady je Andrej Babiš s paní Šlechtovou. Mimo jiné, úžasný vzkaz tady nechal vrůh generála Pekna. Jeho dědek to osvobodil, nebo část teda, že na paní Evropy. Asi můžu panovat, ale jaký byl náš děda vlastně jako člověk? Těžká reakce, on se tak jako se na mě podíval, říkal, dědej, to je taky pěkný rapport, tak bylo ho ači. To bylo budoucí. To bylo, že jo. To jako Churchill, že co mi takhle dělal? On chtěl jít dál, no, on chtěl proti mašině stavit do 260 divizí. Ale napsal úžasný zkaz. Nechal si mladej první cíkrát vysvětlit, jak funguje atomová bomba. Takhle tady stál, ty mohočíme, jako se na mě dílo, říká mi, Václave, to jsme měli. A říkal, pane Petr, ne, měli. Vy jste to už použili, to bylo na Nagasaki. A říkal, oh my god. Šel, tam do té kroniky napsal. Doufám, že Bůh nikdy nedopustí, aby to bylo znovu použito. A říkal, hlejte, až to bude v nadaci, bude vám to říkat, pane, přijďte do Ameriky, my vám pomůžeme, jo. Tak já bojuju, to už asi 4 roky, co je 4 roky bojuju. Tak, jestli vidíte. Tohle, co vidíte, je další unikát. A je to model plutonové inkluzivní fumy, která byla použita na Nagasaki. Je to model 1-1. 1-1 jsou pouze 3 modely. Jeden je Los Alamos, vy vidíte tady, a třetí ukázal Kim, severokorejský diktátor, třemi roky normálně to bylo fotografie mladý vlodů. Tak přesně tenhle ten starý krám. Američani vyrobili 6, druhou použili na Nagasaki a první test byl 16. července 1945 v poušti Alamogordo, White Sands Beach. V Novém Mexiku, když jsme tady měli z Francie delegaci, tak mě řekli, že dodají přímo písek, přímo z místa, kde byl udělán ten první test atomových zbraní. To je opravdu zvojice v píči. Říkal, ale našim americkým přátelům to moc neříkejte, nebyli vyrádi. Takže samozřejmě, že to větší, že by to udělal nějaké aktivitály. Když jsem u těch bombů, mám profesor Kod, který jsem studoval, což vlastně jaderní čina byl můj původní povolán, tak když byl v Černobylu, tak už si ve stupletu, nějaká od elektriky shořela, že by v Černobylu v roce 2006. To jsou takové dva vzpomínky. A teďka hlejte, jak to funguje, nebudu unavovat nějakýma principama, ale je to prostě
rovinu, takzvaná rychlá pomalá rovina. Kolem je normální železný pláš, aby se ta reakce udržela, štěpá reakce co nejdéle. Největší machroviny, nebo největší tajemství byly dvě. První bylo, že za jednu miliontinu vteřiny muselo bouchnout všech těch 32 buněk, aby rovnoměrně stlačili to, co vám popíšu dál. Ten implozivní systém Spojené státy neměly. A z největší pravděpodobností, pokud se zabýváte historií, já to teď to trošičku bádám, z největší pravděpodobností ponorka U-234, která se vzdala v květnu kolem 12. května roku amerických úřadů, nacistická ponorka, tak přivezla ten implozivní německý systém. Z toho léčení to byl schopný zapálit. První, kdo na té ponorce U-234 byl Robert Oppenheimer, který šéfoval vědecký projekt Manhattan, Roberto šéfoval. Takže oni to neuměli zapálit do té doby. Tak to je první a druhý byl neutronový zdroj, jak to vlastně zaženou. Tak vám to jenom stručně popíšu. Druhý je největší tajemství byl neutronový zdroj. To je model 1:1, na povrchu zlato, vevnitř polonium. Poloniem údajně Rusové otrávili Litviněnka před 5 nebo 6 lety. A polonium je zdroj částic alfa. Alfa jsou vlastně jenom jádra helia, jakoby foukáte plyn. Ale pokud alfa narazí do berylia, tak okamžitě uvolňuje neutrony. A vevnitř bylo berylium. Opět to bylo drženo zlaté. Když foukáte alfa částice na pokožku, nic vám nestane. Papír to odstíní, ale nesmíte to dostat dovnitř, protože okamžitě to začne rozežírat buňky a velice rychle nastartuje se rakovina. Takže neutronový zdroj. Žádný neutron z toho neletěl, protože to zlato to drželo. Kolem bylo plutonium. Tohle bylo plutonium. Plutonium se v přírodě nevyskytuje pouze v homeopatické množství. Vyrábí se v reaktorech. Všechny reaktory na světě. Pracuje 436 jaderných reaktorů. Jako palivo je uran, nebo obohacený uran 235. A jako vedlejší produkt, když se to vypálí, tak je to v tom plutonium. Plutonium vyseparují vojáci, udělají z toho takovouhle plastelínu a to vyhodilo na 20 do vzduchu. Vážilo to 6,19 kg. Uvnitř udělali tuhle tu dutinu proto, aby mohli vlastně stlačit to potom přes ten neutronový zdroj. Takže to bylo plutonium. Kolem toho byl uran 238, ten se neštěpí. 238, ale vrací ty neutrony, které vyletěly z toho zdroje, naspátek do toho štěpného procesu, do toho plutonia. A kolem bylo tohle hliníkový jádro, normálně hliník, teplota tání 656 stupňů, myslím. Teď jak to fungovalo? Systém těch 32 buněk za miliontinu vteřiny buchnula ta takzvaná rychlá trhavina. Ta splynila ten hliník, z ní se stala plynová koule, kvůli tomu to muselo být za miliontinu vteřiny. A ta rovnoměrně stlačila ten uran a to rovnoměrně stlačilo to plutonium o 2 mm, vznikla kritická hustota, zda to se vypařilo a začalo se štěpit to plutonium. A letělo to do vzduchu. A o 100 000 sekundy později buchly ty takzvaná pomalá trhavina, který ten štěpný proces udržela na tu 100 000 vteřiny. Pokud to udržet nešlo, vyletělo to všechno do vzduchu. 70 000 mrtvých na místě, dalších 50 zemřeli na ozáření. Paradoxní je, že pouze 1,68% a necelý 2% těch jader toho plutonia se rozštěpili, čili to bylo vysoce neefektivní a neúčinné. A teď vám řeknu ještě nakonec tady toho, tohle je jeden obrázek, Američané ho odtajnili teprve před 4 roky. Takhle to vypadalo, tato vlastně ty buňky, těch 32 buněk kolem. Že tenhle, to jsou takzvané štěpné atomové bomby. Tam je buď uran 235, který se jedně štěpí, nebo plutonium. Nic jiného na planetě neumí udělat řetězovou reakci. Uran 235, plutonium. Všechno ostatní taky se to štěpí, ale neumí to udělat řetězovou reakci. Ty atomové bomby, to jsou hrátky opravdu pro malé děti, a to myslím vážně.
protože jejich destrukční schopnost je teoreticky 1 megatunu, 1 milion tun klasické trhaviny, ale nikdy víc než 500 kilotun z toho nedostali. Termovodíková bomba, která neštěpí jádro těžkých prvků, ale fúzuje izotopy vodíku. Vodík je všude, v celém vesmíru, kondolíne, všude je vodík. Jeho izotop je deuterium a tritium, dnes se používá u termovodíkových deuterik litnatý, mimo jiné litium, kvůli tomu je takový o něj obrovský zájem na tom cínovci. Tak při té fúzi těch jader, toho vodíku, těch izotopů, se uvolní 1000x, slyšíte dobře, 1000x víc energie, než při tom štěpném procesu. A to, co vám vojáci neřeknou, a záměrně zatajou, je, že termovodíková zbraň je absolutní zbraň, pouze přidáním několika kilogramů jader lehkých prvků. Jsou schopni roztočit rychleji země kouly, nebo ji zpomalit, nebo ji vyhodit z oběžných dráhy, anebo, nebo ji roztrhnout, prostě zlikvidovat. Normálně vybuchnout, zlikvidovat celou země kouly. Je to absolutní zbraň, neexistuje fyzikální proces, který by byl destruktivnější, než je termojaderná fúze, a lidstvo dál nemůže. A to, co dělá, a teď bych někoho neurazil, já mu říkám šéf designer vesmíru, říkal jsem to i panu kardinálovi. Šéf designer vesmíru, všehomíra, Valák, Bůh, Hospodin, má to jeden název, je to vesmírná inteligence, tak ten standardně pracuje na Slunci s tím fúzním procesem, kde dává ty jádra toho vodíku dohromady a uvnitř Slunce dělá 15 milionů stupňů. Na povrchu je asi 5 nebo 8 tisíc. To, co udělal člověk, je, že při termojaderném výbuchu sfúzuje ty jádra taky, ale udělá 300 milionů stupňů. Takže člověk mu píchnul do té kuchyně. A já tvrdím, že se na to jednou vymstí. My jsme to nikdy dělat neměli. Tak když jsem to říkal, tak pan kardinál se tady přiživoval a říkal, že to nesmíme dopustit. Tak je to tam potom napsal. Takže to je zhruba k té fyzice, tomu, čemu lidstvo disponuje. Dál už nemůžeme, je to konečná termojaderná fúze, konečná zbraň. Můžeme se bavit o covidu, že to je uměle vyroben a šířen nějakou inteligencí, ale můžou ty být i na hranici jaksi konspirativních teorií, ale všechno to jsou jenom malé hrátky. Tohle kdyby nechali vybuchnout, to, co mají konec světa. Největší test celkově bylo uděláno 2056 testů jaderných zbraní, z toho 572 na povrchu planety a naprostá většina těch testů byla i 1000x destruktivnější než Hiroshima Nagasaki. Největší test z historie planety vůbec udělali Sověti v roce 1961. Uvidíte ho v tom sovětském sále. To bylo na internetu teď. Na internetu teďka ukázali, odtajnili nějaký ty, přesně tak. Tak to byla carbomba, ta měla 57 megatun. Byla 4400x destruktivnější než Hiroshima Nagasaki. A toto ještě Chruščov udělal na polovinu, byla připravená 110 megatun. Ta rána byla 280 kilometrů, zmizelo vše, utrhli kus ostrova, testovali to u severního pólu. Na severní polokouli vypadlo jakékoliv spojení energetické, elektrorozvodná síť se mě rozpadla, protože největší katastrofa jaderných zbraní je tlaková vlna, samozřejmě to je oficiální verze, ale největší katastrofa je tzv. Elektromagnetický impuls, který vám v dosahu té zbraně na 1 milisekundu otočí tok elektrické energie z plusu do minusu. Čili vám udělá mají regulární zkrat. Takže dneska, kdyby udělali test carbomby, tak všechny telefony, které máme, všechny nechráněné počítače, všechno to můžete vzít a zahodit, protože to je spálené. Kvůli tomu vojáci, když se všimnete všechny ty jejich věci, které oni nosí, tak je to všechno těžké, protože to má chránění právě proti neutronovému záření a proti tomu fúzu. Takže, hlejte, to je asi tadyhle z té fyziky vše. Ten Hiroshima byl jiný princip, to jenom velmi stručně. Hiroshima byla normálně klasická dělová hlaveň 185 cm, což je přesně tohle. Měla průměr 164 mm. Nedávno byla paní Drábová s panem profesorem, televizi o tom mluvili, měli některé nepřesné informace, ale tak nezabývají se tím. A
tam se sestřelo bylo dohromady 68,5 kg obohaceného uranu 235. Rozdělí se to na dvě půlky, za tu jednu půlku se dá klasická trhavina a tou provrtanou dělovou hlavní sestřelíte ty dvě podkritická množství dohromady. Ono vám to vyletí do dluhu. Takže to byl jiný princip, daleko jednodušší. Nikdy pro vás, kteří jste technici, je zajímavý, že hirošimský typ bomby, která byla poprvé použita na Hirošimu, nikdy nebyl testován. Což každý technik ví, že je naprosto vyloučený, aby se do ostrého použití dalo cokoliv, co nebylo testováno. Čili s nejvyšší pravděpodobností si byli 100% jistí, protože to již Němci měli otestováno. A v rámci dohod, které byly udělány, v rámci výměny a překrytí některých... Některých nacistů, že jo, operace Paperclip. Von Braun, který Ameriku dostal na měsíc, byl starý nacista, byl v SS a Hitlerovou kamarádi. V tom Dora, že jo, viděl, že ty přesně. Všechny ty pokusy. Ano, Hans Kammler, že jo, který měl na starosti veškeré vyhledované, že si vyměnili všichni, přežil Hans Kammler, zemřel v Československu. A to jsou další věci. Takže hledajte, tady jenom abyste viděli, jak se nosilo plutonium. Plutonium samo o sobě je zářeč alfa, drobě to září a nechá se to, můžete s tím pracovat, jo. Ale nesmíte dostat do sebe, pak je jeden z nejprudších jedů. Tohle nesli pro Nagasaki. No, to je toho daleko víc, ale ještě o jednu poslední věc, tadyhle se teda podělím. Když jsme tady u těch principů. To naprosto neuvěřitelné. Tohle je země kouba. A měsíc je podobné. To je schéma. Podívejte se na to. Takže říkám šéf-designerovi, jsme do toho čuchli a udělali jsme jenom analogii, ze kterou on pracuje. No. Jsem měl blbou náhodou, někomu poradil. Ještě hledajte poslední 256 testů. WHO, Světová zdravotnická organizace, dělala 40 let super utajovaný výzkum vlivu testů jaderných zbraní na člověka. Uveřejnili to asi před 5 lety, bylo to na internetu chvíli, pak když to nestáhnete, tak to zmizelo. Závěr byl, že testy jaderných zbraní mají na svědomí minimálně 60 milionů lidí, a to jsou různé rakoviny, leukémie a další, pokud jste tady někdo lékař, záhadné choroby krve. Takže covid a podobné věci, jak to říkám, hrátky pro malé děti. A jenom ještě pro zajímavost, ne všechny testy jaderných zbraní se povedly. Amerika jich udělala 1026, Sověti 714, Britové 220, ne, Francouzi 220, Britové 49. Mimo jiné málo kdo ví, že 25 testů Velká Británie udělala v Austrálii. Takže ne všechny testy se povedly, Američani ty třískali to převážně na nejkrásnějších ostrovech Tichomoří, Bikini, ostrov kousek od Havaje, Francouzi, francouzskou Polynézii, ostrov Mururoa, a do dneška tam nesmíte. To potřebovali ty kolonie, že? To potřebovalo to, všechno byli kolonisti, přesně byl jediný zájem. Takže když ty testy se nepovedly, tak ty radioaktivní látky oni museli sebrat, svezli to Američané na jedno místo, ostrov jsem zapomněl, je to v Tichomoří. Navezli tam tuny radioaktivního materiálu a překryli to sargofákem betonovým 300 metrů, tady ho vidíte, jo. A teďka ten sargofák jim začal praskat a ta radioaktivita celka vyplavuje do moře. A je to na Marshallových ostrovech a oni řekli, je to vaše dělo, si vyřiďte vy. Jako, že tam likvidují vlastně tu floru, my to platit nebudeme. Ne, to teď bylo v novinách, já nemám žádné informace. Jiné, než jsou veřejné zdroje. No, takže, víte, takhle vypadá měsíc, jo. Ten měsíc, to jsem zachytil ve 100+1, to je přesně to, co vidíte tady. No, takže jestli máte k tomu nějaký dotaz a proběhneme tady. Tamhle ten první sál, ten s váma nepůjdu, tam je studená válka. Druhý sál je sovětské jaderné zbrojení, tady se vám budu věnovat. Pak je americké jaderné zbrojení, že jo, rakety, obou straně raketa Titan, na jedné straně raketa Satan, na druhé straně. A pak je mírové využití atomové energie, jediné smysluplné využití jaderné energie. To je můj původní obor, ve škodovce jsem
na jaderném programu pracoval 13 let. Takže projděte si studenou ještě bych se zeptal těch cokoliv. Absolutních zbraní, těch termojaderných, kolik jich má kdo k dispozici? V době, dobrý dotaz, v době studené války bylo celkově vyrobeno 135 tisíc kusů jaderné munice. Zhruba 90% bylo 50-50 rozděleno mezi Sovětský svaz a mezi Spojené státy. Zbytek Francie a tyhle ty to bylo podstatné. A paradoxní je, že v době studené války ta schopnost zničit zeměkouli, kdyby se to rozhodilo, byla 18krát byly schopni zničit zeměkouli. Což, jak říkám, není téma pro historiky, ale pro psychiatry, protože to vůbec nedávalo smysl. Dneska to ponížili i k popádu železné opony, to ponížili ty klasické jaderní rivalové na počty, že dohromady mají dneska kolem 20 tisíc kusů jaderné munice. A teda dohromady všechno, co je pod kontrolou, 190% opět Rusové a Spojené státy. Takže dneska jsou schopni zničit to několik dvakrát. A převážně už ty klasické štěpný atomové bomby, už se nevyrábí, dneska jsou termovodíkovky, zapaluje se to nikoli neutronovýma zdrojem, ale zapaluje se to neutronovýma trubicema. A to, co je na tom nejděsivější, tamhle, když se podíváte, je pan profesor americký, Amerika uvolnila 20 miliard dolarů na takzvanou miniaturizaci jaderných zbraní. Takže tamhle pan profesor vám ukazuje to, co uměla termovodíkovka, která vážila 4 tuny, tak dneska to umí takhle velký válec a udělá to stejnou ránu. Ty ráže jsou neskutečné a ta schopnost, ty účinnosti, jak jsme říkali předtím, je dneska mnohonásobně vyšší, než to samozřejmě bylo při začátku. Takže šílené nebezpečí je, že dneska budete mít kufříkovou jadernou zbraň, která bude vážit 6 kg, budete ji mít v kufříku a jste schopni s tím vyhodit New York do povětří. To je ten největší děs. A kvůli tomu je vlastně všechny tyhle ty služby a ty složky se děsí, aby někde ty informace, nebo fyzicky, aby někde ta zbraň neměla. Protože ta miniaturizace, to je děsí. Tadyhle ten krám, jenom abyste viděli, dopředu, co jste viděli, to je jaderný reaktor, HR0 se to na školní reaktor nulového výkonu. Na něm jsme se učili ve Škodovce to vyrovat. Škodovka, venku, no, ten válec. Vyhodili to potom do toho, já jsem to zachránil, jo, stáhnu to z křovu. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. A ten váží 5,7 tuny. Ta car bomba v roce 61 vážila 26 tun. Čili si představte řádově 3x plus 4x tohle. Jo. Dneska vám opravdu udělají takovou bombu, která by téměř dosáhla ničivosti car bomby, která bude mít 40 kg. Ta účinnost se zvýšila na nějaké. Takže teďte si cokoliv, potom proběhněte si ten sál, tu studenou válku a tohle potom proběhneme společně. Co to svítí tamhle ty blikačky nahoře? To je motor z rakety Luna, která byla schopná nést jedinou zbraň, to je motor, který oni po nějaké zkoušce, co to odstřelili. A to jste tam udělali jako efekt, jo? Tyhle ty srandy. Jasně. Kolik vás to dělá, takovouhle věc? Tři, jo. Milan Jihar dělal fotografie, Milan s Učeskými pomáhal fyzicky to dát dohromady a 8 let. Vy neděláte ale už nic jiného, ne? Nedělá, ještě pracujete normálně? Já jsem 5 let v penzi, díky bohu kluci se starají o firmu, že to funguje, jsem můžu dobře tohle platit. A nemáte strach? Z čeho myslíte? Z těch lumpů našich? Zcela upřímně řečeno občas, jo. Ale to hrozně. Jako někdo zájem má, jasný, to je jako... To je jasný. Ale je to dobře, že to děláte, samozřejmě. To je jasný, to musí se dělat, někdo jako zájem, někdo to... Ne, nevím, kdo,
že za těch 8 let rozhodnutí měli tolikrát šanci to zlikvidovat a nikdy se jim to nepodařilo. A tohle stejně na konci musí prohrát. Protože když to teďka ministr neschválí, co životního prostředí, jak to jde do novin, a já pozvu Tokio Shimbun, mexickou televizi, pozvu, aby viděli, jak se starají o... A my ty novináři nesmějí mít strach, že jo, to je jako... A co vy děláte? Jako já to Čím se živíte? Čím se živíte? Já jsem realitní makléřka. No, vidíte, realitní makléřka, no. No. Ale tady z nás, jako jenom z těchto party, takových lidí, kteří mají třeba ten takový ten mohutnej nejlatej, se zajímá právě o válku a i nějakou publikaci dělá, protože takže tady jsou lidi, kteří mají jakoby další, jako z každé party, že je spoustu jako zájmu kontaktu, ale zrovna konkrétně ten Ivan, který se tady ptal, ten objel republiku, jak padla železná opona, tak objel republiku na motorce a objížděl ty jednotlivý bunkry, takže on má obrovské znalosti zase z té konkrétní jakoby, historie. A zajímá se o to, jo. A to jsou lidi, kteří jsou tady teď známa, takže je to náhoda, jo. Že to prostě takový. A mě, já nevím, jestli tohle, jak to použiju, ale určitě, jestli to smíme teda někde zveřejnit, tak minimálně na Facebook nebo na další. Protože já se toho bojím, války a všeho, jako ženská, kvůli prostě to děláme, jasný, to že jo. A tak se mi sem vůbec nechtělo. A mně se tohle samozřejmě stává, že když se mi někam nechce, že pak je to prostě šílená bomba, jo. Takže já jsem úplně u vytržení a proto to točím, protože jsou tak silné věci a zážitky, který člověk ani neví ten dosah, ale ta činnost jednak je záslužná, jednak to, co už jste pro to udělal a furt nic vlastně, že jo. Jenom klasky pod nohy vám 8 let je to prostě, a to jsou lidi, kteří samozřejmě mají svoje zájmy, mají svoje věci, ale mě novinařina zajímala, já jsem chtěla vždycky dělat novinařinu. To vás budem potřebovat, dolejte. Nedělala jsem to nikdy. Protože jsem se k tomu nedostala, prostě dělala jsem jiný věci, ale teď jsem taky v důchodu a když bych mohl člověk pomoct tímhle způsobem, protože ano, ty média mají obrovskou moc, akorát se to musí taky uchopit nějak, že jo. Ano, co řeknu. Takže jako... Nebojí se ničeho, jedině médií. Tak to je. Že jo, jedině no jistě, no. To bez veřejně, rozumíte, jejich... No, ale taky už na to zařvalo, že jo? Ale i v každý době ty novináři zařvali, že jo? Ať to bylo za té války, nebo za první, nebo za jakýkoliv. Ale byli to stateční lidi, že jo? A jsou nedoceněni, no. A i v těch novinářích jsou sraby a jsou tam různý, že jo? Jsou lidi jenom, že jo? To je normální. Ale teda tohle, jasný, to zase ten Pepik, že jo? Trudek, co mají toho zeťáka zjistit. No, co má teda, tak nás jsem vlastně dovedl, protože to je náš spolužák, že oba že jo, takže tomu budeme ohromně vděční, protože to jsou věci, které prostě fakt my nic nevíme a nechceme vás teda zdržovat, takže si to říkte podle vás. Pojďte, jestli to tak pojďte, proměňujeme ten ruský sál nebo sovětský sál, je takový velice zajímavý. Tohle je Ukrajina, je to muzeum jaderných zbraní a je to nejobávanější a nejděsivější zbraň studené války, byla sovětská raketa SS-18. Názvosloví na to byla Satan a názvosloví Vršovské smlouvy byl Vojvoda. A když tu byl pan kardinál a já jsem řekl Satan, tak on se vždycky pokřižoval. Ale to byl prostě oficiální název. Takže byla to třístupňová, tohle byl Saša Tarasenko, to byl velitel základny na Ukrajině, teďka dělal šéfa toho muzea, který velel 10 satanů.
Jeden satan měl ve své hlavici 10 termovodníkovek a když to rozhodili potom, kdyby to dopadlo, tak vyřadili území 300 000 km čtverečních. Česká republika má 74 000. 4 České republiky. Jedna raketa. Saša Tarasenko velel 10, na Ukrajině jich bylo 90, v Ruské federaci 327 a v Kazachstánu 109. Čili jenom Ukrajina byla schopná zničit třikrát země kouli. A jak je to teda dneska na Ukrajině taková živá země, teď probojujou, už to stály ty zbraně odspojí, nebo je tam... V roce 1994 krátce po pádu železné opony prezident Kučma a americký prezident se domluvili na obrovský tlak, teda Sovětů, Rusů, tehdy Američanů, že Ukrajina bude bez jaderných zbraní. Všechny ty jaderné zbraně vzali, delaborovali a všechny, Takže a všechno to, co tam zůstalo, ty sila, to vzali, máme dokonce video, to nám dali tady z muzea a vyhodili do pověstí. Nic neukradli? Ne, nic neukradli. Paradoxní je, že schopností tyhle rakety se vyráběly na Ukrajině. Letecký průmysl, přesně tak. Cože? Tak ale rovno. No. Tadyhle, hlejte, Ukrajina, tohle byl podplukovník, ten se jmenoval Valodě, a jmenu si nepamatuju, že měl na starosti bezpečnost týhletý základny. Na Ukrajině bylo několik těch základen a on měl na starosti bezpečnosti, podle mě byl KGB. A říkal, že velitelství bylo ve Vinici, krásné ukrajinské město, měli pod kontrolou a říkali, že kdyby to měli spustit, by se to báli jako Češi, že by si ty radce byly radši usekali. Všichni se to báli. Tady vidíte jedinou silu, který přežilo, 6 metrů jenom, dole je to zabetonováno, všichni ostatní, jak se tady ptala paní, kde jí máme, vzadu, takže to vyhodili do povětří, to je jedin uchovaný, nahoře je poklop, ten má 125 tun, Za 8 sekund se otevřel, vyletěla raketa a zase se zavřel. Takže Sověti byli schopni tohle silo nabít třikrát. Na rozdíl od Američanů, který měli jako protiváhu raketu Titan, kterou když odpálili, tak to vypálilo to silo a ty nepočítali, že by nabíjeli víckrát. To bylo nabít jenom jednou. Tohle je jeden z nejzajímavějších systémů, tady to vidíte, jak to fungovalo. Do dneška fungující je to systém takzvaná mrtvá ruka. Rusky je to mrtvá ruka, německy to je dead hand. Je to systém, který v případě, že by jedna strana prohrávala a nebylo možné řídit válku lidskou inteligencí a velitelským způsobem, tak řízení války převzali automaty a umělá inteligence a odpálili by to, co lidi už odpálit nemohli. Takže je to systém, který je na Ukrajině, na Uralu, ukrytej zřejmě, Amerika má něco podobného. Takže Sověti nemohli prohrát jadernou válku nikdy, protože by to odpálili prostě automaty, kdyby prohrávali. Což je jaksi děsivý fakt, ale funguje to do dneška. No tady vidíte našeho přítele, on má ten krásný dopis železná opona, nadace železná opona tady je na tom poklopu, 125 tunový. Tady vidíte mýho kolegu Milana Skočovský, ten mě s tím pomáhá, ten je tady vyfocený proto, aby bylo vidět, jak mohutný to bylo. Dole 15 000 tun, délka 34 metrů, startovací váha 211 tun. Tohle sloužil jenom na vyhození z toho sila. Pokud by to protiraketová obrana, což byla americká protiraketová obrana, do 10 sekund nezlikvidovala přes satelity, přes lasery anebo další systémy, tak to dopadalo s přesností na 500 metrů. Neexistovala proti tomu obrana. Svým způsobem je paradoxní, že bylo úplně jedno, jestli to dopadlo 5 km nebo 500 metrů, protože ta destrukční schopnost byla tak obrovská. A když jsme se ptali toho Saši, jestli taky, jak dělali testy, jo? Říkali, jednou za rok jsme dělali testy těch satanů, to jsme vždycky říkal krásný pojem, prihlasili v gosti amerikáncov, ispugať amerikáncov, jo? Aby je vyděsili a řekli, že to nechali dopadnout v přesnosti na 500 metrů. Tak ta nešlo o to.
tam šlo jenom o to, že my máme ty vědce, který to umí udělat. Jo. Potom už to dopadne. Takže vždycky se zastrašili zájemně a ono to jako bylo. Tohle je velitelské silo pro těch 10 satanů. Má to 12 pater. Tady ze strany je výtah, sjeli jsme i do toho 11. patra, je to 45 metrů, nahoře je 2 metry vody a 2 metry parafínu. Parafín, voda vyžírá neutrony, v případě jaderné války to zpomalí a vlastně nedostanete žádnou záření. Celé to velitelství je na teleskopech, v případě války, kdy to dostalo ránu, tak to jenom zapružilo a nepřerušilo se to spojení. Tadyhle je potom to 11. patro, odkud vy veleli. Tady vidíte, těch raket bylo 10, Satan 1, 2, 3, 4 až 10. Tady seděl velitel, zástupce velitele technik. V případě války přišel z Moskvy vojenský režim. Oni poslali jim kód, oni měli svůj kód, třikrát se souhlasili různé kódy a na konci ještě zavolali, jestli to myslí vážně, teprve pak se to nechalo odpálit. Bylo vyloučeno, aby jaderná válka byla zahájena regulérně jaderná válka omylem. Mohlo se stát ledacos, ale ledacos bylo pod kontrolou. Ale jadernou válku mohli zahájit jedině z vůlí obě dvě strany. Bylo vyloučeno, aby se to začalo omylem. Ty systémy byly natolik jištěny. Tady byl ještě ten systém, že tady byl speciální klíč velitel a zástupce. A tady byl tlačítko pusk. Oba dva měli stejný. A cvičili to, že v rozmezí půl sekundy museli zastrčit klíč a zmáčknout pusk, oba dva. Tam to jistilo, že i v případě, že už všechno bylo odjištěné, takže ty lidi byli psychologicky v pořádku a vlastně byli v půl rozmezí půl sekundy to schopni odpálit. Jak říkal, radši bychom si bývali usechali ty pusky. Tohle je hlavice jednak jedné, kdy tady byli. Bylo to, tohle je skutečně originál. Tady to bylo přepoutané kolem dokola. My jsme chtěli z Ukrajiny dovést elaborovanou, samozřejmě jadernou hlavici. Pomáhal mě s tím pan doktor Sýruček, náš hlavní spisovatel, měl samozřejmě kontakty. Bylo to domluveno na ministerstvu obrany s nějakým šéfem. Já vám řeknu směšný platek, ale chtěl bych si 1000 euro. Se vším jsem souhlasil, bohužel se stalo jeho rozstřelení. Takže my nemáme tady je potom dnes spíš obžaloba naší civilizace. My říkáme, že pokrok jdeme stále dopředu. Podle mého soudu, jak musíte s tím souhlasit, pokrok je podle mého názoru jenom iluze. To jsme si jenom vymysleli. Myslím si, že mnohým našim předkům se vnitřně žilo daleko šťastněji a daleko jaksi spokojeněji. Žijeme dneska, já tomu říkám, psychiatrická léčebna, že jo, děti lítají od jednoho přes druhého, třetího, že jo, a tak dále, a tak dále, to se dostat dále. Ale tohle je to, co si na sebe většinou myslelo. Jaderné zbraně jsou na letadle, dneska jsou mobilní jaderné zbraně, stejně účinná jako sila. Spojené státy mají 51 jaderných ponorek, Rusko něco podobného. Mimo jiné, tehdejší Sovětský svaz měl 60 jaderných vlaků, který jezdili po Sovětském svazu. Oni, aby se nevědělo, kde vlastně to, odkud se to může odstřelit. Pak to zrušili, protože ty rakety, to bylo těžké, ono to vymačkalo ten podvozek. Takže, tak jenom bombonek tohle, když jsem měl z olympiády v roce 2000, ze Sydney, kde poprvé byl triatlon, můj milovaný sport na olympiádě, tak jsme se zastavili v Pearl Harboru. Tam jsem se náhodou potkal s tímhle pánem, který byl v penzi. My jsme spolu kdysi nahovali závodili. A to byla náhoda, a on to byl bývalý velitel tichomorské flotily na Havaji. Tak mi říkal, Václav, co pro tebe můžu udělat? A já mu říkal, vzít mě do jeden ponorky. On říkal, OK, to bude sranda dobrá. Druhý den ráno ve 8, říkali, připravený autobus, jedeme do Pearl Harboru, jo. Takže já tam ještě s filmařema z Barandova, takže to je dokumentované. Jsme opravdu jeli do Pearl Harboru, no a tady je jaderná ponorka typu Ohio. A tenhle kluk, to je kapitán jaderné ponorky. Ten říkal, ale my bychom tě tam vzali a děláme tam nějaký speciální operace. Říkal, ten rozhovor jsem dělal já a jediný Honza Loučín, tam těm se tam udělal blbě, bylo tam 12 lidí. Skutečně jsem udělal špatně, ten
i ten fyzický zážitek byl tak obrovský, že prostě ty tam vůbec nešli. Takže rozhovor s kapitánem byl super a já jsem mu říkal, Joe, jakou to má schopnost? A on říkal, no, řeknu, já kdybych to měl odpálit, protože my máme 12 a 12 raket, každá ta raketa má 10 termovodíkových hlavic. A říkal, jenom já, kdybych to všechno měl odpálit, tak zničím 3/4 země koule. Tak nedej bože, aby to kdy bylo použito. My třeba říkal, my jedeme, já jsem říkal, no co říká tomu rodina? No tak já jdu do práce, no, vlezu do ponorky a jsem tam 3 měsíce někde pod mořem, co se bylo, že všechno se na rodinu. A pro mě je to práce. A bylo to v roce 2000, pokud si vzpomenete, tak to bylo krátce po tom, jak Rusové utopili jejich nejmodernější jadernou ponorku. Tak jsem se ho ptal, říkal jsem mu, Joe, co tomu říkáš? A on řekl památnou strategickou větu, dvě řekl, Václav, to bylo rok 2000, Rusko není Sovětský svaz a Rusové dnes nejsou naši nepřáteli. A my jsme námořníci, jako oni byli námořníci a pro ně to muselo být hrozný. Takže my jsme s nima obrovský soucítili. Jo. Takže to bylo jaksi strategicky to, co by mělo být. Rusko není Sovětský svaz. Dnes nejsme naši, to pro rok 2000 jsou sobě zvlášť. A tam nejde o ideologii, tam jde jenom vysloveně o jejich zdroje. No takže to byl hlavně úžasný zážitek. Vyměnili jsme se nějaký ty, dal jsem to do muzea. Tady vidíte kurz, ten prostor. Jinak málo kdo ví, že americké jaderné ponorky jsou řízeny uprostřed Austrálie, země veliká jako Slovensko. Ta oblast se jmenuje Pine Gap. Tam odsud jsou řízeny americké jaderné ponorky 51. Budu, aby to nebylo z Ameriky, kdyby náhodou byla válka, tak tam asi by se to blbě řídilo. No, tohle je taky bombonek, ale paní to tady filmuje pečlivě. V Sarově je závod, kde se vyrábí v bývalém Rusku, v bývalém Sovětském svazu, se vyráběly jaderné zbraně. A tohle mě přines jeden Rus a je to z kostela, který byl těsně před válkou zlikvidovaný. A ve válce tam byl postavený závod, kde se vyrobila první sovětská jaderná zbraň, která byla v roce 1949 otestovaná. Přímo na tomto místě stojí závod, kde se vyrábí jaderné zbraně a tohle je z toho kostela. Přesně. No, tak tadyhle jsou testy jaderné zbraně, jak jsem říkal, Američani měli to vedle Nevady, ale naprosto většinu jich dělali kousek od mé milované Havaje. V Tichomoří Sověti měli největší testovací oblast Semipalatinsk, tam jsme navštívili Semipalatinsk, to městečko Kurčatov. Dovnitř nás nepustili, tam stále zůstala ještě zbytková radioaktivita, musíte mít roušku. Roušku. Jako obrovským paradoxem je to, že Sovětům vyrobil první termovodíkovou zbraň Andrej Sacharov a Julij Charitonov. A Andrej Sacharov později dostal Nobelovu cenu za mír. Takže to přesně, že to je prostě naprosto nepochopitelné. Přece kvůli politickým postojům nemůžu změnit hrůzu, kterou jsem vyrobil. Ale tak to je, tak se svět chová. Takže to je tohle. No tady vidíte největší test historie jaderné zbraně. Tady máte carbombu 57 megatun. Mimo jiné pan profesor Taylor, který udělal vodíkovou bombu Američanům, tak ten šel tehdy za Eisenhowerem, komandoložím, americkým prezidentem a říkal mu, když Sověti udělají bombu, jako je carbomba, 110 megatun, tak já vám připravím 10 gigatun, což je opravdu rána, která by mohla tu země kvůli roztrhnout. A on mu řekl něco z prostého, co tady dámy, je to doloženo, že prostě poslal do Prčic, aby už to nechali být, jo. Že těch Rus je strašně moc. Mimo jiné, když to schazovali, jenom ta
Skazovali to tady nahoře u severního pólu Novaja Zemlja, 280 km vypucovaných, třikrát obletěla tlaková vlna země kouly. Jenom ta vlastní žabá koule měla 10 km, jenom tam už končí lidská představivost. Jo. Letadlo, kterým to vezli, to byl ten tek, vždyka to uveřejnili, tady, vy jste to myslím říkal, bylo to na tom, jo. To bylo to těch 8-vrtulový TU-95, tak to stačilo uletět 42,5 km a tak přežili od toho výbuchu. Schodili to na padáku, tady máme symbolický padák, ten měl 1600 metrů čtverečních, by ta bomba pomalej a buchlo to 4 km ve vzduchu. Protrhl to za 2 minuty až do 65 km, to protrhlo až do stratosféry, ty vzdušní tyhle. Takže největší test. Amerika tyhle ráže nikdy netestovala, maximálně měli 25 megatů. Od roku 91 jsou testy jeden zbraní na země kvůli zakázané, vyjímá to, co Kim, že jo, který není pod kontrolou. A dělají se, modelujou se ty testy na počítači. Takže na počítači to testovali, testy vlastně už nebyly. To tu mají vyzkoušenky, 2000 tam testů snad stačilo. No, těch se pak neví nic, o ty Koreji neví nic. Tam se ví, že on udělal 6 testů jedených zbraní, poslední byla termovodíková, čili že to umí. Ale já si myslím, že oni ho mají pod kontrolou, protože dneska ty družice, ty vás zjistí, když tady budete mít malý zdroj, tak vám to zjistí. Já si myslím, že on je pod kontrolou, že on nemůže dělat nic. Nehledě na to, že nemá nosiče, jo? Nemá rakety, které by byly schopny dostřelit do Spojených států. To je to podobné jako Irán, že? Když Američané tady chtěli na kousek vedle 2 km mít radar, který byl proti Iránu, tak Irán je 6000 km nebo 5 tady odsud, ale měli rakety, které mají dostřel 2000 km, víc nemají. Jo. A když jim Putin řekl, tak si ten radar dejte na Kavkaz, já vám tam udělám to, abyste na ty Iránce viděli, tak to nechtěli, já jsem říkal, že to proti Iránu a proti Rusku. No, takže to je to, tady ještě máme americký jaderný program. Tohle nádherný. Četli jste tohle? To je ten Turek, že jo? Co jsme u něj bydleli, nebo je to tenhle ten pán? V určitém věku si člověk uvědomí, že vědět je více než vlastní. Včera jsem se rozhodl, že knihu věnuju vašemu muzeu. Václav Turek z Dádemu, Německo, 16. března 2016. Jsou věci, to je přesně. Jsou fakt věci. A tady je Honza vyčítal, Hanko. Nemyslete si, že mi tady zase hned začnete žrát jabka. Marťany. Já mám ten mobil plný, že já nemám žádnou kartu, protože budeš to pak soupná někam šoupnout. Já se pokusím, no. Já jsem domluvená s Vaškem, když mi to dojde, že mi bude, že mi bude pokračovat. Já už jsem úplně že já už... Já to nemůžu přestat. Já to nemůžu přestat. Jinak Američané se nikdy za to neomluvili, mimo jiné jediná omluva byla, když tam byl Obama, a to je člověk, který přežil jaderné bombardování, tak to je jediná formální omluva. Když to byli s Hirošimi, úžasný filozofický výrok, který je v Parku míru v Hirošimě, oni nám to přeložili, odpočívejte v pokoji, když se to bude opakovat. Bohužel, neexistuje vize současného ani budoucího světa bez jaderných zbraní, bez jaderné energie. Jedna jediná vize. Kdokoliv přemýšlí o budoucnosti tohoto světa, musí počítat jaderné zbraní. A
neexistuje moc ani síla, která by byla schopná ty moci chtivý, patologicky nemocný lidi dostat tomu, aby řekli, likvidujeme to. Jediný moment historický, který by se nikdy nebyl opakovat, bylo, když v Reykjavíku se sešel Gorbačov s Reaganem. A na to mám svědeckou výpověď. Protože Gorbačov mu říkal, pane prezidente, zlikvidujeme všechny jaderné zbraně. Reagan mu řekl, já se musím poradit s mými poradci. Gorbačov přišel a řekl mu, jak jste se domluvil, pane prezidente, zlikvidujeme to. A on říkal, poradci mě to nedoporučili. Gorby byl zklamaný. Když vycházel jemen, tak mu říkal ještě, pane prezidente, nerozmyslel jste si to, zlikvidujeme to. A on mu řekl, já nemůžu. A Gorbačov mu řekl památnou neuvěřitelnou větu. A říkal, pane prezidente, může se vám stát, že vás necháme bez nepřítele. A vy, jak víte dobře, to víme dneska, Amerika bez nepřítele nefunguje. A ho furt zoufale kdekoliv lidá. Měla, v komunismu měla úžasného nepřítele, teďka ho máme v Číně úžasného nepřítele, Rusové se nechtějí postavit, protože ty si chtějí dobře užívat, že ho poprvé chtějí cestovat a to. Takže furt hledáme nepřítele, abychom naše zbrojní rozpočty mohli nachránit. No nic, takže to je tak, tak pojďte tady, hrajte, tohle to je pro fyziky, časná věc. První řetězová jaderná reakce, druhé největší české město na planetě v Chicagu, Enrico Fermi, italský Žid, tam poprvé udělal řetězovou reakci. Zjednodušeně řečeno, řízená řetězová reakce jsou jaderné reaktory, neřízená atomové bomby. Projekt Manhattan, druhý největší vědecký projekt v historii planety, 150 000 lidí na něm dělalo. Do dneška nejsou procesy, jak utajované informace, nejsou zveřejněné. Stávě miliardy dolarů, to je přeprostu dneska krát 10-12 řádově. Tohle to byl výsledek, to je to, co jste viděli tam vevnitř ty. Jinak ho řídil vědecký Robert Oppenheimer a za armádu generál Leslie Gross. To je po měsíc po prvním výbuchu se šli podívat na to, co jste viděli v tom určitý kuští Alamo Gordo. Mimo jiné málo kdo ale ví, že Leslie Gross udělal pro svět největší chalupu na světě. V roce 1942 postavil Pentagon. Leslie Gross. No, tady jsou potom, to je spíš pro školy, a tomu myslí oni, že říkalo se, že prostě Sověti měli takovou dokonalou zpravodajskou službu, že byli schopní jim vyčuknout do toho tajemství atomové bomby. Bo když trošku člověk pochopil a pochopí tu fyziku a techniku, to je absolutní nesmysl. Tehdejšímu vědeckému světu krajíci všichni peníze známí. To je otázka, kdo uvolí peníze na to, aby udělali, aby to vyrobili. Takže žádný tajemství neexistovalo, to jsou jenom důvody z pisatelů, kteří o tom píšou. Ale dobře se to prodává. Edward Teller, profesor, udělal díkou bombu. A tohle je 29 nositelů Nobelových cen, který přímo nebo nepřímo dělali na atomové bomby. Naprostá většina z nich později řekla, aby byla věděl, k čemu to bude, tak se ani nehrámil. Mnozí se vyslovně postavili proti tomu. Uprostřed Albert Einstein, vlevo profesor Planck, Marie Sklodowská Curie, profesor Summerfield a další vědy Niels Bohr, vězdy tehdejšího vědeckého Nobela. Ne všichni Američané přiznali sice dva havárii jaderné zbraní, mnozí možná se budete pamatovat. Já si to tak trochu pamatuju, v roce 66 jim vypadly 4 termovodíkovky na španělském oblasti Palo Alto. Jednou vytáhli 3 měsíce jí Mordovavy z 800 metrů v moři, která je vystavená v tom muzeu v Americe. Ty ostatní se jim roztrhly. A plutonium, který je jeden nejlepších jedů, když se dostane do styku s pokožkou, tak se jim tam vysypalo. Do dneška se to myslí. Do dneška se to myslí. Jinak těchto je termovodíková bomba, těch vyrobila Amerika 4000 kusů a má destrukční schopnost 3,7 megatuny. Hiroshima na Nagasaki měli 14 kilotun, 14,21. Takže to se vůbec ta destrukční schopnost se nedá. Protiváha v raketě Saturn byla raketa Titan. Já
jak vidíte, stejný systém, tady je vstup, tady je silo a tady je řídící jednotka. Když se potom podíváte, jak vypadaly ty vnitřní ovládací systémy, tak tady byly z akademie, tady byl celý autobus. A byl to takový krásný profesor, modrý oči, šedivý vlasy. A tak tady na mě koukala, já jsem říkal, no ono to vypadá, jakože byla jedna firma na světě, která to vyráběla pro Sověty a pro Američany. Tak já jsem se nevěděl, pan profesor tak na mě moc koukal, říkal, to vidíte, pane Vítovec, kon s růmíčkem rozdávali na obě strany. Moudrý pan profesor. A teď, když se podíváte, tak to je opravdu ten velí, ty rakety Titany, ty přístroje a tohle. Tady vidíte, že je další unika na území tehdejšího západního Německa. Bylo v době studené války několik set amerických jaderných min. Němci o tom vůbec nevěděli. Tohle je jaderná mina. To je jenom vesní jaderné části. Ta jaderná část vypadá takhle, to, co vidíte tady, to je rozebrané. Bylo to 200 metrů podzemní a bylo to v případě, že by se Varšavská smlouva tak v těch hvězdech, na německé straně byly tam krátery 400, 500 metrů, 30, 50 metrů na hodině, kdyby se technika tam nemusela. To bylo na německé straně Venese. Všechno bylo 100% pod kontrolou. Jakákoliv jaderná zbraň, to samé sovětská území Československa, 100% pod sovětskou kontrolou. A poslední let je jedním z vystoupení. Jenom
tohle je ten balivový článek, těch je tam 164, má to průměr 3,5 metru, ten je ta vlastně aktivní zóna, a do těle těch kruziček se nadspou tam ty tanetky, jak se mám ukazovat. Po roce a půl to vyhoří, zůstane v tom plutoniu, je to zářič samozřejmě obrovský, usklení se to vedlem elektrárny do vody, protože voda to vyžírá prostě, a pak se hledá pro to uskladnění. Bohužel jediný prostřední organizace. Tohle je trošku, jak se to štěpí, najde si jednou minutu pofáčů. Koncern Škoda Plzeň, kde jsem pracoval 13 let v jaderné programu, svého času zaměstnával 72 600 lidí. Patřil mezi 5 firm na světě, kteří byli schopni dodat jadernou elektrárnu na klíč. Přijel pán někdo a řekl, pane Škoda, dodáte mi jadernou elektrárnu? Pan Škoda řekl, ano, pomůžeme si na ceně tyhle termíny. Dnes, kdybychom zintegrovali celý český průmysl, tak to nejsme schopni dát dohromady. Koncern Škoda dneska to prostě neexistuje. Mimo jiné, koncern Škoda vyráběl jedny vůbec největších lisů na světě, 12 000 tun, jedny vůbec nejlepších a nejbezpečnějších reaktorů, který byly hezký, krásný, to bylo prostě vymazlený. A mimo jiné jedny z největších karuselů na světě, který měly točný průměr 13 metrů. Největší, nejsilnější lokomotivy byly vyrobeny ve Škodovce v Plzni. 25. dnes pracuje v Rusku. Paní Drábová slíbila, že přijede, ale bohužel se ještě nedostavila. No teďka bude mít starosti, no bude dělat tu prezidentskou kampaň pro generála Petra Pavla. No, tak to je úřad, který pod jejíž vlastně gesci spadá veškerá jaderná energetika v České republice, jak mírové využití, tak i vojenské dohody, které Česká republika udělala. Tady potom vidíte, kolik reaktorů pracuje na světě, je v takovodních tady dokonce, což je náš reaktor, je 60%. Tady je situace v Evropě. Poláci už chtějí taky jeden reaktory, ale to, co je zajímavé, je určitě Francie. Francie potřebuje, dodává 78% její energie vyráběno z jaderných zdrojů. Takže Francie patří mezi jedny z nejlepších. Neexistuje vize. Tyhle věci, ty nazvané zdroje, ty obnovitelné zdroje, určitě dobrá věc. Ale to tak si to dá na barák. Ale pro energetický využití je to úplně trápná smysl. Prostě cesta dobrá. Takže musí se to provolovat. Poslední věc, jak říkají, že povětší, s čím zachází, s tím také schází. Bohužel se staly tři největší havárie v historii. Největší suverénně byl Černobyl. Dostal do ovzduší 4,6 tuny radioaktivního spadu. Nebyl to jaderný výbuch, ale byl to výbuch díky špatnému řízení jaderné elektrárny, byl to panný výbuch, kde prostě se přehřál reaktor, o něho neuchladilo, vyletělo to do vzduchu. Přesto, a to je třeba říct objektivně, vojáci dostali tisíckrát víc spadu radioaktivní ze svých testů, které dělali na povrchu ovzduší, než byl Černobyl. Takže to je jedna věc. Druhá věc, velmi důležitá, normálně se to nedozvíte, že tento typ jaderných reaktorů se dneska už nepoužívá, ale byl výhradně udělaný pro vojáky. Všechny reaktory původně byly jenom výhradně pro výrobu plutonia pro vojenské účely. Pracovalo jich 7 na Uralu, byly pod 100% kontrolou vojáků a nikdo nikdy z nich neměl žádný problém. Tady to dali civilům a ty furt honili, aby bylo víc energie a víc průběhu. Takže až to potom, až se jim to potom nepovedlo, že udělali skutečně v řízení té elektrárny chyby. Jinak tehdejší, pokud si vzpomínáte, Jurij Andropov byl šéf KGB a později byl šéf ústředního odboru komunistické strany Sovětského svazu. Tak když šéfoval KGB, tak v roce 79 psal ústřednímu výboru komunistické strany Sovětského svazu, že objevili, že v Černobylu jsou v řízení elektrárny nedostatky, aby si to dali do pořádku. Přesto v roce 86 to, co se stalo. Bylo první, druhý, to byl malý Černobyl, Three Mile
Highlands ve Spojených státech vedle New Yorku. Tam to taky neuhladili aktivní zónu, stalo se tam ořechy, zamořili taky okolí, podařilo se jim tady odškodnit a umlčet je, že se o tom dlouho nemluvilo, ale nebylo to v takovém rozsahu jako Černobyl. No a posledně Fukushima, tam se nikdy nepočítalo, že přijde tsunami 14-metrová, tam to bylo počítáno na 7-metrovou. Tam se stalo to, že ty 4 jaderné reaktory nebyly schopny uchladit, čili jim to vyletělo do vzduchu nejaderně, ale zničilo to prostě ty obaly a tu aktivní zónu. Takže do dneška tam utíká radioaktivita do mořevinné cesty. Tak jsou tři ústřední problémy. Takže hledajte vše. Pokud se vám to líbilo, zapište se tady do toho, do té kroniky, je tam hodně zajímavých lidí z celého světa. Šiřte to dál, držte palce, ať to dopadne, je to pro lidi. Je to pro školy, pro lidi, je to historie. Můžu mít i já. Můžu mít ještě jeden takový dotaz? No. To je stáří. Můžu mít ještě jeden takový všetečný dotaz? Jaký je podle vás řešení, nebo jak to nazvat? Co s tím? Jestli myslíte se toho bát? No, ty jaderný energie. Jestli se toho bát, anebo no, jestli je udržitelný ale teď čeho? Pro ty mírové účely, aby se nezneužilo to. Já vám rozumím, musí to mít dvě části. První je mírové užití jaderné energie, který je opravdu, když se to dobře vymyslí, dobře zorganizuje, je to pro aby budoucnost. Aby jako převážila, myslím, ta mírová, to mírové využití. Jak ale toho dosáhnout? Když jsme takový blbečci, že jo, jako my lidi. Ale to je, podle mého soudu, je to patologie lidské chamtivosti. No, do té doby, dokud budou skupiny lidí a nemocné skupiny lidí, kteří patologicky touží pomoci, kteří chtějí vládnout světu, že jo? Všechno bylo světovláda. Japonci chtěli vládnout světu, Němci chtěli vládnout světu, komunisti chtěli vládnout světu, Amerika chtěla vládnout světu, Velká Británie chtěla vládnout světu, všechny ty nástroje, tak do by se z toho nevymotáme. Podle mého soudu kvůli tomu všechny byly, jsou i jaderné zbraně, protože to je konečný nástroj moci, že? Jak tu moc někomu vnutit. Jo? A jak to chcete? Musí se z lidí stát normální lidi. No? Ale aby jak, měli, jak to aby je řešení holky, podle vás? Sportovali, je to, že ten technologický podpor je ještě než to mentální. Že? No, teď jste řekl tu podstatu. Ta technologie, ta technika jde tak úžasně rychle dopředu, že lidský instituce na to vůbec není připravené. Mentálně jsme furt prvovitně pospolně, přemýšlíme, máme rádi ty naše rodiny, máme rádi nějaké to jídlo, dobrý, takovýhle ty standardní věci, ale na tohle to vůbec nemáme. To je přesně ono. Vůbec, prostě lidstvo. Se nikdy do vývoje jaderné zbraní nemělo pustit. No dobře, ale nikdy pustilo, že jo, takže to řešení. Pandořina skřínka. To je Pandořina skřínka, no. Já tvrdím, že to jednou vím. Se zničíme sami sebe, no, že jo? A co vesmír? Do vesmíru to snáhle. Pronikání do vesmíru. To vám taky řeknu můj názor a to je, a říkám, nemusíte souhlasit. Jako kluk Apollo, že jo, měsíc, jsme se podivovali bez diskuze. Prostě jsme seděli u televizí, že jo, Armstrong, dotali jsme jeho výroky. Dotali jsme výroky Eugen Cernan, že jo, původem Čech, poslední muž na měsíci, úžasný, jo. Ale dneska zpětně, při těch zkušenostech a v nějakém roku věku, a dívali se na ty naše vnuky, co skutečně lidský výzkum ve vesmíru přinesl. Když to úplně zprimitivním, vyjma teflonový hlad. Miliardy a biliony jdou na výzkumy, že se někdo dívá miliardy se tady a k čemu to je. Podívejte se, jděte tadyhle ven a podívejte se na lesy. My nejsme schopní vymyslet něco proti jednomu pitomýmu broukovi, ale Elon Musk, který dává miliardy na to, aby letěl na Mars. Já mu říkám vpřed, ale za svý, ne za moje. Daňový poplatník by na to nedal ani korunu. Výzkum vesmíru je ztráta času, podle mě. Měl by tam odletět všichni a porušit. Jo. Vemte si, my dáváme na kosmický výzkum. Super, tady ten pleb. Jasně. No ale to už to náboženství vymyslelo, že ten ďábel tam vždycky bude a je. Satan, že jo? No, takže jako
No, vemte si, včera jsem se zrovna díval, teďka studujou nějaký asteroid, který se někde blíží, tak to studujou. Jdou na to miliony, rozumíte, jsou na to týmy vědeckých nejlepších. Dobře, a co jako? Tak jste vyplatili české peníze, aby zabráníte sobou, aby věděli, čemu to je ztráta času. Ať se věnují dětička, ať se věnují zuby, ať se nám uloží, že nám budou klouby, ať se věnujeme tadyhle těm broukům, ať se věnujeme covidům a proti tomu, co můžeme dělat, jaká je smysl. Ztráta času, nemusí to si být situace, ale to je názor. Pokrok je iluze, to je vymyšlený pojem. Průmyslová revoluce, bohužel se stalo, bohužel. Protože průmyslová revoluce má tyhle děsivé účinky, že během 2 hodin se může stát, že svět bude nepoznat. Tak s tím já nesouhlasím, že průmyslová revoluce přinesla rovnoprávnost žen, ne? No. Teď se trošku chytla. Ne, tak ona přinesla, protože musíme objektivně říct. Musíme objektivně říct. Objektivně průmyslová revoluce a ty vývoje, co se dělá pro lidi, aby se uvedlo tomu utrpení, že jo, různě věce tam 100% ten pokrok je naprosto evidentní, ale dává se na to málo peněz. A na zboření Amerika teďka dá 720 miliard dolarů. Rozumíte, k čemu? Jako jenom, abych já byl ten lepší, který bude vládnout k tomu Arabovi. To jsou přece ty krásné celé ornamentální. Kdyby tisíc klarinetů a všechny... To je přesně tam opačně, že jo? Tam, no ne, tak jak ty... Když jsem celý hrál na saxofon, tak to přišlo obráceně v těch tisíc klarinetech, že jo? Vlastně, no, no, ale že třeba ty generále v tom... Ale to bylo geniální už tenkrát, že jo, ta myšlenka. Víte, jenom když jste řekl Honza a to, je to ten prostor tady roztál kde kdo, jo. A ono to je takový, je to zajímavý. Honza si vlez tamhle dozadu do té top secret místnosti. Tady bylo 250 lidí nahoře dole. Prostě já jsem říkal, ten koncert, jo? Ten koncert. Aha, pardon. Když si můžete trošku jako se stišit, tak všichni se stišili. Otevřeli se dveře a Honza bez hudby, normálně za pět. Můžu vám říct, je polovina plakadu. A pan kardinál to bude nic není. Normální člověk. Normální člověk. No. No. Takže až tady jste, tak to dolevne všechno špatně. No, by vás to našlo zálep. A vy tu bydlíte, tak vás to napadlo udělat to tady, nebo? Ne, tak já jsem tu, co vám říká, já jsem chtěl dělat ten triatlon, přežilesné oponoště ze socialismu a pak jsem chtěl udělat na Kvildě muzeum železné opony, aby se to již nikdy neopakovalo. Na Kvildě? Aha. No. A pak se udělalo v Rozvarově, no na té Kvildě mě hodili klacky pod nohy, že to není ve veřejném zájmu, tak jsem náhodou objevil tohle, no a tady mě napadlo, tady bylo to můj muzeum. Já jsem nevěděl, že tady byly sklady na den mumice. No a pak se mi podařilo sem dostat, to byl ministr obrany, byl, jak se jmenoval, Michal Žantovský. Byl ministr obrany? Jo, jeden byl novodobý, jo. Ne, Žantovský. Saša Vondra. Ten jsem přijel s 12 lidma, tamhle byli nahoře a říkal, máte někdo lepší nápad, než má pan Vítovec, že tady udělá muzeum? A on řekl, nemáme. Tak připravte smlouvu, nebej Vondry, tak to byl rozkladen a zničený. Opravdu, to je historie, doložena. Tak takže to před takhle... ním smekám, protože no, já jenom o něm nic. To bylo v roce 2012. Krátce na to se podepsala smlouva, no než jsme to otevřeli, to je výborný. To všichni píče. Prostě byla skupina, která tomu nepřála v začátku a dopadlo to po 8 letech. Takže občas se ten politik zasloží. Ne, určitě. Něco jako dobrýho, ale dál už nic. Tady, hlejte, máte tu termovodíkovou bombu. Já už jsem to tady zhlídla, ale nevěděla jsem, co to je. A uděláme ještě menší. Takovouhle.
No, tak já zase chápu ty vědce, že oni chtějí takový ty, kteří se tím zabývají, pořád vymýšlet dál, no, že jako to jsou zkušený, ale jak to přetavit na to mírový, to už... Když vymyslel tu atomovou bombu, ten už to věděl, no, víte, že, jsem že to nechtěl dát moře, tomu lidstvu. Já jsem studoval z moře vysloveně technicky téměř geniálníma lidma. Můžu vám říct, že valná část z nich vůbec nemá žádnou sociální inteligenci. Oni jsou prostě strašně chytrý ty lidi, ale lidsky jsou úplně mimo. Jako. No, jasně, a takového člověka, když pustíte, aby zbořil svět, tak vám to klidně udělá, protože on tam nemá tu sociální inteligenci. To je jako vyzerování té směrové antény, že on to má do jednoho toho a tam nic není potom. Já zase říkám, že ty geniální lidi jsou prostě jednosměrný, že jo? Oni nemůžou mít jako všechno, takže jsou jedním směrem geniální, ale to ostatní je špatně, že jo? A nebo obráceně, že jo? Nemůže se rozvíjet pokrok bez etiky, to je o co jste říkal vy, a bez morálky. A ty lidské instituce tomu vůbec nestačí. Dneska opravdu během jedné minuty informujete celý svět o čemkoliv. Jestli tě taková, když to trvalo měsíce. Někdo odjel někam a to. Dneska vám tadyhle buchne někde, co se stalo v Bejrutu, že jo? Dvě minuty to věděl celý svět. New Yorku, že tam prostě ty lodě připlavě to znojivem, že jo? Přitom, co to bylo klasická výkušení, sice ráno jako v Roma. Je to s tím uložením článků, nebo... Teď je to vedle, jsou vedle jaden elektrárny, jsou speciální kontejnery na uložení a pak se to musí uložit, protože to sítí některý ty poločasy, aspoň jsou 2000 let, tak se to musí uložit pod zem. Pokud se to uloží někde v nás, já je tam nebo celá 600 metrů, to... Je to bezpečný. Lidi jsou proti tomu, já to chápu, ta psychologie je taková, ale říkám, kdyby mě to chtěli uložit 600 metrů za mým barákem, to je docela nejde. Oni to nejsou schopni vysvětlit, já to chápu. Lidsky, že jo, budete mít nějaké radio, kde budete mít za barákem, ale se z toho mě cítit nebudete. A nikdy si to můžete dostat na povrch. Jedině, že by bylo do mě přesení. Je to bezpečný, ale je to psychologicky těžko. V tom moře na tom právě, jaký jsou ty proudy, že jo, a záleží na tom, co se vyplavuje. Kdyby to byl třeba radioaktivní článek vlastní, které je to zůstane na tom moře, aby se to bude rozprávět. Ale ta voda to nepustí. No ale když to budou nějaký části, které se vypustí do toho moře, kdyby byly prachové části, to v tom moře někde v tom plavé, ono to nepustí. Tam do toho přijedete s lodičkou, ne, to přežijete samozřejmě, to je drobný záření, to není koncentrovaný, ale to samozřejmě špatně. Možná ještě chytají ryby přesně, který potom mají víc těch toho stroncia, který dostanete ty těžký kovy. V tom je ústřední problém. To si potom mohla vojáci, co dělali. Přískali v roce 62. Bylo provedené 172 testů na povrchu planety. Každý druhý den byl ráno, někde na západní polokouli to. To všechno dělali ve vzduchu, to všechno napadalo. Rozumíte, to všechno tady mezi náma je, že jo. Jenomže to nechtěli přiznat, jo. To nechtěli přiznat, jo. Samozřejmě, protože by se lidi proti tomu postavili, jo. A kdo může tomu se pomoct, ústřední problém, jak mnozí si myslej, že jsou peníze, touha po penězích, to vůbec není pravda. Peníze jsou jenom v obyči, to je obyčejný nástroj. To je jenom, když jdu na brambory, potřebuju motiku. Peníze jsou motika, ale cíl jsou brambory, cíl je moc. A jsou lidi, kteří jsou mocí nemocní. To je jako je, no, že potom touží, že jo. Tedy vidíte, hlejte, jako teďka budou v Americe volby. U Joe Bidena. Dělala sekretářku, když byl vice prezident, dělala sekretářku dcera mého velmi dobrého přítele. A to už je, když dělala vice prezidenta Obamovi, to už je 8 let. A to je prostě, to je informace, o kterou si můžu podělit.
Já jsem říkal, ty, ale ten Joe mi nepřipadá, že to byl zrovna nějaká moc velká hlava tomu mému kamarádu. On říkal, velká hlava. On říkal, ten je blbej, ten je úplně blbej. A to je 8 let, jo. Rozumíte, dneska je mu 78 a on jde do voleb na amerického prezidenta. Víte co? Dobře, ale v 78, to musí mít tu touhu po té moci ten člověk. Místo, aby ošetřoval vnoučky, že jo, aby s ním někde chodil na houby a chodil se těšit, že je krásný vnouč. 78, budete mít touhu po toho, aby si dělal amerického prezidenta. Dovedete rozhodovat, když jste měli tlačítka. Všechno to pojmou do tu hlavy. Kvůli tomu byly dělané ty volby na ty 4 roky, prostě na ty 4 roky ten člověk se tohle opracuje, že hodně dobře ten 8 let, ale tyhle ty prostě ty tohle pomoci dělá, to je světlo špatné. Mám nápady, poslouchám, víš, a to jsme nějaký jiný záběry. Padlo, že ty nohy mají nějaké jiný. To by mě muselo rupnout hlavě, veď. No, hledajte, výborný, kdo tu byl, jako tadyhle, když jsme u těch generálů nebo lidí, kteří opravdu měli ty ruce na těch tlačítkách, byl ten generál Petr Pavel. Měl lidský rozměr, měl dotazy, říkal, mám čas hodinu, strávil tady 3,5 hodiny, nemusím od toho otrhnout. Chodil, měli jsme vypnuté ledviku, chodil tady s tím, o všechno se zajímal, jo. Říkal, jestli vám může nějak pomoct, pomozte, pomůžu rád. Jo. Takže těch moci pánů, byl tu třeba Sobotka jako premiér, byl tady s dětma, tady byl premiér. Toho to zajímalo, jenom, že to chtěl vidět. Vůbec na nic se nezeptal, což je vždycky divný. Vždycky divný. A na konci ani nevěděli, že potřebujete pomoct něčemu. Takže jsem se zeptal. Babiš ten se rovnou tam nehal zeptal. Byl tu ministr obrany? Mu říkal, nebyl. Jak to, že tady nebyl? To je rovnou šéf, než je rovnou na komoru, jo. No škoda, že to bude prezident, ten se o to skutečně zajímá. On už je to pár let taky teda, ten se o to zajímal jako bych řekl, po té technické stránce, on je původem technik. To je korona. Já myslím, že původem je technik, že dělá jako prognostický ústav, to je všichni Děkanem jsem za dobře, děláme výstavy taky v dobře jaderných dnech v technice v Plzni. Ale hlejte, furt je to cizí, je to státu a do té doby, dokud to nebude v majetku nadace, tak to nemůžete rozvíjet. Já nemůžu, ani nechci požádat o jakoukoliv dotaci, jo. Protože ani nemůžu, že jo, jako stát, jo dobře, tak jako na co, zítra tady nemůžu. No, já jsem to myslela spíš jako v té výuce, protože já věřím těm mladým, že oni mají přece jenom, nejsou tak zatížený, že jo, takovýmhle věcma, taky vymyslejí blbosti, ale jakože mají tu sílu prosadit spoustu věcí ještě. Vlíte se, jako třeba přijede škola, no. Kde je 35 žáků, jsou to mící kolem, já nevím, 13, 15, často i mladší. Klidně, no. A z toho je tady třeba skupinka 5 lidí, kteří vám dávají takový dotazy, že zíráte. Ty lidi o tom mají, ty kluci to mají sestudovan, mají o to obrovský zájem. No. Vidíte, většinu to nezajímá, ale takový to je, že mají to jakoby povinně. Fakt, někteří jsou úžasní. No a já tomu takže věřím, že jsou... tam se může narodit nějaký. Co já vím. No, že jako... To prosadí do širšího pole nějakého působnosti nebo vědění, já nevím, ale... No, takže takhle, tady je, mám tady desítky třeba uznání, já nevím, od jenom bombonek, jak ten náš systém, když to dáte, dal jsem kopii, dal jsem to na úřad pro zastupování státu, že teda to podporuje například Mark Hertling. Mark Hertling je 3 hvězdičkový americký generál,
který velel americkým vojskům pro Evropu. Ten to podporuje. Kardinál Duka to podporuje. Jerzy Buzek, bývalý šéf, to podporuje. Německý prezident Weizsäcker, ještě od starého pána, ještě když byl živ, další, který to podporuje. Tady to vemete, dáte jim to. Vůbec. Kdyby aspoň řekli, jo, helejte, to je dobrý, nebo něco takového, jako ne. Nula. Reakce nula. To je gesto. Já si myslím, že to jsou gesta, oni na tohle to nemají. Teďka to je to nadřadu prostupování státy pro věcech majetkových. Ty to ohodnotili, že je to, tak jsem vám říkal, ty 2 100 000. Potom kabaretu, co jsem si prožil, tak už jsem říkal, když už to stáhlo tolik. Za tu stranu to stejně, jak jsem tu smlouvu podepsal. A ministerstvo životního prostředí, který se má formálně vyjádřit k tomu, že je to, jestli to vadí broukům a pavoukům, tak napsalo záporné stanovisko, že prostě s tím nesouhlasí. Takže smlouva je ze zákona neplatná. To není potřeba. Udvodní, že nebylo započítáno hodnota vnitřního zařízení za 44 000 korun. Tohle vnitřní zařízení, kterou má faktickou cenu nula. Má jenom historickou cenu. Historickou cenu se neumí ohodnotit. Takže tohle tam bylo započítáno. Taky to má vliv na životní prostředí. No, to je podle zákona, oni se k tomu musí vyjádřit, když to stát prodává. Takže, protože je to chráněná krajina. A nikdo se nechce pálit prsty, že? Proč by on rozhodl, že? Dobře, někdo rozhodl, že to odvolání. Ne. Tam není možnost odvolání. Takže možnost odvolání tak jsou to, noviny, teď to sledujte. No přesně. Teď to sledujte, pokud ještě jsem použil nějaké osobní kontakty a pokud to do historicky krátké doby, 3 neděle, tak už Marek Wollner, Tokio Shimbun, mexická televize, česká televize, Venca Chaloupek, náš senátor, který je šéfem toho mediálního, jak dívá, jak se to má, jaká ta asociace. Co s ním mluvím? Jsou fakt tak domé. Připravený, jo, máte je tak zmáknutý. Škoda, že dlouho už na něm. Ne, myslím, jako jste mluvil i o tom mezinárodním účinnosti. No to jo, tady byli, všichni, co se jmenovali, tady byli. Ten přijel, ten šéf Tokio Shimbun, ten přijel od někud z Francie, jo, na něj mám kontakt. Napsali o tom článek a říkali, my vás budeme podporovat, tak když to dopadne takhle záporně, tak to podpoří. Super. No tak teď to vidíte, co, jaký školnější příklad ve veřejném zájmu, než je tohle, můžete v České republice použitelný proces, skladování brambor, jak někdo říká, nebo vína, to nesmysly. To je jedině pro lidi tohle, pro školy. Teď jste to ale řekl. Nula, nikdy jsem nežádal o žádnou státní podporu z důvodu ochrany mého duševního zdraví. Jo. Nikdy jsem nežádal. Financuje to ze svýho. Jo. Z nadace, která je 26-letou historii, co chtějí víc. Muzeum železné opony, 1000 exponátů mají tamhle na hranicích. Jo. A není to ještě, víte co? Není to ani proti Americe, ani proti Sovětům, ani proti komunismu. Je to zobrazení lidský, historie lidský, svým způsobem vědy a chování lidstva, jak se chová. Takže se ani nemůže nikdo cítit tady dotčené. Mé politické ambice si někomu vadím jsou nula. Nula. Chci jezdit na kole ještě, jestli to půjde. To je úžasné. Plazení někde. No to je tamhle nahoře. Ochladil se. Tamhle nahoře bylo plazení, že to ukradli aspoň trubky, jo. Ty měděn trubky, který tam byly, aspoň to ukradli. Ukradli jenom jako vodu. No, ukradli proto, aby mě zohrávali. Tady byla expozice, toho zázeli. Ukradli americký samopal uniformu, my jsme tu měli zrcajské nebo co jsme ušili tady do stropu. A tam to bylo položené, to bylo opravdu za 104 000 korun. Přišla policie a to řekla, to žádný zloděj nebyl. Přestříhali všechny dráty nahoře, co byly. No a potom, když šli pryč, tak je takový kolo speciální, taková klika, kterou měli nahoře v té strážnici. Tam byl takový trezůrek, když mi to předávali před 8 lety, tak mi tam ukazovali, co tam ještě zůstalo. No, tak z toho trezůrku vzali to jedno kolo. A
hodili ho tadyhle do kanálu, ten kanál se ucpal, to byla náhoda. A voda netekla, já vzal hrábě a vytáhl jsem to kolo, že jo. A to kolo bylo tam. Policie nic nevyšetřila samozřejmě. Takže to je příběh, ale to je příběh na film od začátku. A jak říká pan doktor Sýruček, napíšeme o tom knížku. Já jsem říkal, vydrž ještě. Sbírky, no. Tak díky. Chladných. Já nemám nic jiného, ale bylo to tak úžasné. Já vám věnuju moji tuštičku. Tamhle se... Já jsem no. se vám zapsala, ale to tady tou tuštičkou jsem se vám zapsala. No taky tady necháme. Tak já vám ji věnuju, protože... Děkujem. A shodou okolností má teda černou náplň, no. Což teda je symbolický pro mě, takže... Tu vám dám super. Osobně, co si s ní uděláte, si s ní dělejte, co chcete. A nemáte vy nahoře nějaký dobrovolný dary? Nemáte tam nějakou krabičku? Nahoře pokladná, lejte, no, samozřejmě. No. Když někdo chce dát, tak to jsme rádi, když... Jo, tak já jsem se nevšimla, kde, tak se tam ještě podíváme, protože určitě, určitě vám něco rádi, já aspoň přispěju. Protože... To si vemte, to je tady pro lidi, to si vemte, jo, samozřejmě. Já jsem si tam s dovolením jeden půjčila, no. Cokoliv najdete tady. Takže to jsou... Helejte, ale i víc houšči, děláte přednášky, třeba něco takového, protože... jako lidi motivovat, protože to, co tady slyšíme, to je testovat, já jsem už úplně zblbla, ale tesat jsem chtěla říct do kamene, jo, protože ty myšlenky vaše, vy to víte sám, určitě to nejste první, nebo nejsem první, která vám to říká, že jo, ale prostě tohle má být slyšet z těch médií. Takovýhle komentáře, nebo štěky, nebo cokoliv, prostě tam furt převažuje, já tomu říkám černá kronika, jo, už no asi 20 let, protože já jsem z toho úplně, já to nemůžu už poslouchat, ani pouštět, protože to je tak destruktivní, ale jako, kdo má ten zájem, aby tohle šlo ven, aby tohle bylo to hlavní, ale pořád to tam je a ty lidi to furt žerou s proměnutím. Helejte, já vám doplním vaši informaci. Kazatel jeden a tam ty lidi došli do toho kostela, ale nesmí to tak strašně rozlezlý, že jo. A to jsou ty politikové, nebo ta moc tam, že jo, to ovládá, pochopitelně, že jo. Já vám jenom dokumentuju, já jsem si tuhle čet noviny a udělal jsem si, sečet jsem si ty hlavní nadpisy, tak jich bylo 74, z toho dva byly pozitivní, 4 byla informace a všechno ostatní bylo, kdo koho zavraždil, znásilnil, kdo má umělý prsa a tak dále a tak dále. Ale to já vás doplním taky, protože já co týden, když vidím jenom každý den, ne co týden, je televizní program. No. Když vidíte tam těch 30 programů, tak který programy jsou jaký? No. Jo? No. Jsou vraždy, všechno se prostě přesně. Tohle. A pak jsou tam pár dokumentů a pár nějakých věcných, že jo? A pak jsou ty romantiky, že jo? A reklama. A to je další věc. A to je takový podvědomí. A to se tak točí. To je záměr. To je záměrný, že jo? Tak to já jsem z toho... Plně na mrtvici, ale je to záměr, já nejsem v tom tak naivní, když se tak tvářím, ale že můj táta už říkal, já už bych nechtěl být mladý, když jako byl už jako starší potom, protože říkal, protože taky do toho už pak ty lidi vidějí, ty starší lidi, že jo, tak jsem, jak už to prostě je destruktivní všechno. Je, tady je ta kasička, to je ona, jo. Vlašku nemáš nějaký drobnej, já nevím, jestli je ještě má hotovost. Jo, jasně. Nechte to být, helejte, já jsem to dělal pro hodně, já jsem to nedělal pro hodně. Ale helejte, pro nás je to, nebo pro mě, já mám někde, máš něco? Jo, tak nám to dejte, helejte, děkuju. Helejte, díky. Jako ať klidně si dojdete na pivo, že to úplně jedno, co s tím uděláte. Ne, to je pro věc. Ale to jsou takový jako fakt věci a hlavně lidi. Já si strašně vážím lidi, kteří fakt jako tomu nepodlehnou, tomu sešrotování záměrnému, protože to je strašně škoda. No, strašně těžko. No, teď právě.
ten selský rozum stejně je pořád nejlepší, no, že jo? Těžký, jako málo lidí dneska má nějaký kritický myšlení a opravdu se nechá ovlivnit a ono jako asi ani nedělí. Ale chce se nechat ovlivnit, ono je to taky pohodlnější, že jo? Ale i ta výchova v tom kolikrát je. A já si strašně vážím třeba těch učitelů, proto jsem se ptala na tu školu, protože každý z nás máme kolem sebe, že jo, děti, učitelé, různý lidi, ale kdo tomu nepodlehne z těch vychovatelů? Teď je to jedno, jestli učí cokoliv, že jo, my jsme měli němčináře a ten nám tenkrát vykládal o politice, protože to byly 68. a spodek, že jo, a to prostě vám zůstane v té hlavě, to se pak naučíte tu, ty slovníky a tohle, že jo, to už ten internet vám najde, kde to je, ale v té hlavě musíte mít ten nápad a tu myšlenku. No, to bylo podobný, že jo, tak to byly zase, jo, jo, my jsme Vejšky, no. Fakulty, jo. Stavařina. Jo. Stavaři z Prahy. Stavaři, no. Z Prahy. No tak dneska ne z Prahy, už dávno ne z Prahy, no, že jo? To mě tady potom postavíte, hlejte. A mě to napadlo, jak jste to říkal. Tady vám to vyprojektuju, Vašek vám to postaví. Ne, já to musím vás poprosit. To jako dobrovolně možná, víc. Než to postavějí. No. Jestli nás tady u toho vyfotí. U reaktoru nebo tadyhle vepředu. Takhle. Jo.